Tak vážené dámy, vážení pánové, jsme to pojali dneska trošku méně formálně, ten úvod, ale dovolte, abych vás všechny přivítal jménem Poslanecké sněmovny. Jsem rád, že se tady můžeme potkat v této sestavě a dovolte pár slov na úvod. Čekají nás tři bloky plus jedno, myslím si, velmi zajímavé talk show, které povede Honza Macháček. A co se týká těch témat, tak si myslím, že jsou na výsost důležitá. Když bych měl jenom říct pár postřehů, tak myslím si, že se někdy příliš zbytečně vychylujeme z úhlu pohledu toho, jak vnímáme jednotlivé priority. Já jsem přesvědčen, že nové technologie, které se zde dnes budou projednávat, jsou nesmírně důležité, jsou zásadní k tomu, aby jsme se někam posunuli. Na druhou stranu musí to být všechno vyvážené z úhlu pohledu ekologického, z úhlu pohledu ekonomického, z úhlu pohledu technologického a pozor, nezapomínejme i na tu rovinu sociologickou. A když se podíváme hned na to první téma, které zde budeme řešit, což jsou nové technologie v automobilovém průmyslu, tak asi se všichni shodneme, že je jednoznačně cesta do budoucnosti právě čistá mobilita, ať už na bázi elektromobility nebo na bázi vodíku. Na druhou stranu musí to být v nějakých logických krocích a nesmíme zapomínat taky na to, že pokud se příliš rychle přikloníme a bude to pod příliš velkou doktrínou těm novým technologiím a bude to nařízeno, tak pak se nám rozevírají mimo jiné ty sociologické hnůžky. Určitě tady dneska budeme projednávat tu šílenost v rámci Euro 7. Budeme zde projednávat to, jestli ten konec aut na spalovací motory 35 je takto narýsován správně, ale musíme se taky na to dívat tak, že se možná budou zdražovat lidem produkty, ať už ve smyslu investic nebo ve smyslu jejich provozování. A to samozřejmě bude ty sociologické nůžky rozevírat v neprospěch těch, kteří jsou chudší. Toto je třeba vnímat. Stejně tak je třeba vnímat ten technologický aspekt, to znamená zjednodušeně řečeno, jestli na to jsou připraveny automobilky. Já jsem rád, že je tady dneska pan Vojnar, který to určitě bude, a kolegové ostatní z Autosapu a tak dále, kteří to budou komentovat. No a musíme se na to dívat i z toho ekonomického úhlu pohledu, to znamená, co to bude znamenat z úhlu pohledu zaměstnanosti a pochopitelně taky určité konkurenční výhody, které třeba jsou v některých zemích, mimo jiné v České republice ve smyslu výroby a tak dále. Když se podíváme na druhou oblast, ta nebude jenom o uhlí, ale to bude pochopitelně o nových trendech a o tom, jak má být vyvážený energetický mix. Ono je to opět velmi, velmi podobné. Na jednu stranu se musíme dívat na to, že potřebujeme nové technologie, jako jsou obnovitelné zdroje, nic proti ním. Na druhou stranu zase si musíme zodpovědět, jestli ta cesta ku těm novým zdrojům není příliš zbrklá, jestli opět nevylíváme s vaničkou i dítě, protože to pochopitelně má nějaké ekonomické konsekvence, mimo jiné, když se podíváme na ceny energií v těch posledních měsících, tak byly nepochybně způsobeny právě i příliš rychlou cestou ku zeleným cílům, možná ne vždycky promyšlenou, i když to nebyl samozřejmě jediný důvod. Když se na to podíváme z toho úhlu pohledu technologického, tak tady si taky musíme říct, jak je to s přenosovou soustavou, jestli to zvládneme, co to bude stát, jak rychle ji dobudujeme na to, aby jsme byli připraveni na vyšší podíl obnovitelných zdrojů. A pak si musíme říct, co do té doby, než ty obnovitelné zdroje zde budeme mít v té požadované kvantitě, tak jestli budeme využívat jádro, jestli budeme využívat uhlí, jestli budeme využívat plyn. Na tom jádru je asi všeobecná shoda. Teď je otázka, jak dlouho ještě uhlí budeme využívat. A zase neměli bychom se nechat tlačit příliš do rohu jenom úhlu pohledu zeleného okna, ale i z toho úhlu pohledu, abychom taky zůstali soběstační, alespoň na nějakou dobu. No a pak zde budeme mít určitě zajímavou diskuzi v rámci malých modulárních reaktorů, což asi nebude náhradou za velké zdroje, bude to spíše doplněním těch velkých zdrojů. Nicméně i zde je třeba vidět ten sociologický aspekt, před kterým se nemůžeme skrývat. A určitě jste třeba zaregistrovali to, že jakkoliv fandíme novým modulárním reaktorům, které budou určitě v těch 30. letech, doufám alespoň tedy, že budou v těch 30. letech, ono to stále trošku posouvá, tak si všimněte, že už začíná diskuze, kde budou alokovány. A my jsme trošku varovali před tím, že se tohle dost podceňuje. Zaprvé oni nemůžou nahradit ty velké bloky, ale můžou je vhodně doplnit, je to dobrý produkt. Na druhou stranu musíme si jaksi shodnout na tom, že v jednotlivých regionech budeme mít tím pádem v vozovkách malé jaderky a musíme si dohodnout s tamními obyvateli, s tamními kraji, jestli to bude akceptováno či nikoliv. A mě to třeba překvapilo teď, když se začalo v rámci ČEZu diskutovat o prvních
projektech, které by mohly být v některých zajímavých lokalitách, a všimněte si, že jedna z nich byly třeba Dětmarovice, pokud se nepletu. A tam by člověk řekl, to dává logiku, je to Ostravsko, region, kde jsou zvyklí na těžký průmysl, kde jsou zvyklí na možná i, že by to mohli velmi pozitivně vnímat, že to tam bude. No a docela překvapivá diskuze, kdy se postavili někteří dost zásadně proti. Teď si uvědomíme, že jich budeme mít třeba 10, že jich budeme mít třeba 14. To znamená, já jenom chci říct, že tohle všechno je třeba do té diskuze zahrnout, že je třeba to dělat s předstihem a neukvapovat se. Ale to neznamená, že bychom neměli podporovat nové technologie, že bychom za nimi neměli jít, ale měli bychom to dělat pokud možno, a to je můj závěr, tou cestou přirozenou a cestou takovou, kdy budeme motivovat, aby se toto budovalo, nikoliv nařizovat, že to tak být musí. Tak to je za mě v úvodu vše, ale určitě tady já budu minimálně do 1 hodiny, aby jsme si o tom promluvili. Díky. Děkuji Karlu Havlíčkovi a já bych vás ještě rád přivítal jménem tedy Institutu pro politiku a společnost, já se jmenuji Jan Macháček. Na úvod jenom pár vět k tomu, my už děláme po několikáté konferenci o energetice, naposledy jsme ji dělali na podzim. Tam je jenom zajímavé, když si vezmeme, jak rychle se věci mění a jak, co jsme museli zdůrazňovat na podzim a co, na co se soustředíme nyní. To jen, není jenom kvůli tomu, abychom neopakovali tatáž témata, ale podařilo se nám na podzim dělat konferenci na témata, která skutečně byla akutní v tu chvíli a jevila se jako teda velice naléhavá akutní v tu chvíli. To znamená, měli jsme panel o plynu, jestli bude mít Evropa a Česká republika dostatek plynu a za jakou cenu. Soustředili jsme se i na to, jaký dopad by to mohlo mít na průmysl, zda by mohlo dokonce dojít k nějakým výpadkům, jaké dopady by to mohlo mít na sociální oblast. Soustředili jsme se na ceny energií a na jejich možnou regulaci. Soustředili jsme se zase na sociální dopady a tak dále a tak dále. Z mnoha důvodů, také protože byla zima velice, sice jak vidíme venku, pořád je dlouhá, ale nebyla tak drsná, tak a podařilo se nějakým způsobem pro Evropu, nebo ty podniky, státy se podařily nějakým způsobem přeci jenom plyn zajistit, i když za vyšší cenu, tak nyní půl roku po té minulé konferenci se nám jeví jako důležitější a žhavější témata, jako je tedy především budoucnost automobilového průmyslu ve vztahu ke všem těm zeleným politikám a požadavkům, které přichází z Evropské unie. Tak to je velice akutní téma, protože se to týká českého průmyslu a jeho budoucnosti a udržitelnosti. Potom druhé téma, budoucnost těžby uhlí, také proto minule jsme o uhlí vůbec nemluvili. A třetí téma, minule jsme také samozřejmě mluvili o budoucnosti jaderné energetiky, ale mluvili jsme o ní spíše obecně, o jaderné energetice jako takové a jejím významu pro Českou republiku, tak jsme se rozhodli tentokrát soustředit na to, abychom si řekli více o těch modulárních reaktorech, jestli to je cesta, jak rychle to půjde, jak to bude akceptovatelné, jak tedy říkal Karel Havlíček. Ale nebudu už zdržovat, ještě jednou vás tady vítám, doufám, že si to užijete a bude vás to bavit, bude to pro vás zajímavé. A děkuji tedy předem za účast a aktivitu a za chvilku tedy začne první panel. Děkuji. Dobrý den, já jsem Irena Krcháková a budu vás provázet touto první hodinou naší diskuze na téma elektromobilů. Poprosím řečníky, aby se usadili na svá místa, tedy Karla Havlíčka, místopředsedu Poslanecké sněmovny a také bývalého ministra průmyslu a dopravy. Dále poprosím pana Zdeňka Pecla, výkonného ředitele Sdružení automobilového průmyslu, následně Bohdana Vojara, člena dozorčí rady nadační fond Škoda Auto a v neposlední řadě paní Moniku Martíškovou, seniorní výzkumníci Středoevropského institutu pro výzkum práce.
Tak, pánové a dámo a milí posluchači, já vás všechny moc zdravím, jsem ráda, že jste přišli i na tuto první část debaty věnující se elektromobilům. Jenom na úvod poprosím jisté technické věci, a sice abyste mi, milí řečníci, používali mikrofon, případně když potom domluvíte, tak ho přepli do režimu mute nebo úplně vypli. Na začátek jenom v krátkosti představím celou problematiku elektromobilů, i když velmi stručně. Není žádným tajemstvím, že Evropská unie tlačí elektromobilitu dopředu. Máme tady budoucnost, která se pravděpodobně přehoupne do té elektromobility. Evropská unie přichází s řadou restriktivních opatření, ať už se blíží konec spalovacích motorů v roce 2035, nebo potom norma Euro 7, která by teda snad možná mohla začít platit už za 2 roky v roce 2025. Není na škodu určitě připomenout i geopolitický kontext. Máme tady válku na Ukrajině, která sebou přináší jisté ekonomické dopady. No a samozřejmě stále ještě doznívá krize způsobená covidovou pandemií, která zapříčinila automobilovému průmyslu nejeden problém. Na úvod samozřejmě poprosím pana Karla Havlíčka, jestli bych vás tedy mohla poprosit, elektromobilita. Je to tedy správná cesta do budoucnosti i ve světle právě těch restriktivních opatření, které chystá Evropská unie? Elektromobilita je správná cesta, stejně tak jako třeba vodík. Nesprávné je tlačit to přes vind. Máme tady několik posledních rozhodnutí Evropské unie nebo návrhů a to je třeba jaksi nekompromisně diskutovat. Ono je to všechno spojené a uvědomme si, že Franz Timmermans, kterého určitě znáte jako eurokomisař nebo více prezident Evropské komise, to je starý lišák, to je člověk, který do toho jde velmi chytře a není možné ho podceňovat. A uvědomme si jenom, k čemu došlo v těch posledních měsících. Bohužel tedy musím říct ještě za asistence i České republiky, protože se neprokouklo ten jeho trik. On naznačil to, že když se schválí konec spalovacích motorů nových aut v roce 2035, tak, že bude mírnější norma Euro 7. Takže se to odkývalo. Euro 7 přišla na konci listopadu po 3 letech přípravy naprosto brutální. Okamžitě se začalo vyjednávat, výsledkem čehož pravděpodobně bude to, že se posune třeba o 3 roky, a to je přesně to, kde on chtěl být. A pak se to ještě vyměnilo tím, že tady se ustoupí takzvaně v rámci spalovacích motorů na takzvaná syntetická paliva. Je to přece úplný nesmysl, kdo tady je technik, tak ví, že syntetická paliva nemůžou nikdy nahradit běžná paliva. To teď bychom si mohli říkat sáhodlouze, kde se dneska testují, někde v Chile a tak dále, kolik se toho vyrobí, kolik to stojí a tak dále. To je naprosto nereálná věc na běžné užívání. A to je přesně to, co mě vadí, když se chytáme zbytečně do pastí, které jsou připravovány, a bohužel to tím pádem i dostává tu elektromobilitu do neúplně správného světla. Je to pod zbytečným tlakem a, jak už jsem říkal zde v úvodu, rozevírej se nůžky, protože tím pádem to bude poměrně drahé pro běžné uživatele, a to nejenom s ohledem na to, že budou vyšší pořizovací ceny, ale i s ohledem na to, že budou platit emisní povolenky i pro rodiny, někdy od roku 2027, nejdéle 28, a to pro takové, které budou využívat mimo jiné auta na spalovací motory. Jinými slovy, bude to dražší ve smyslu investice i ve smyslu provozu. A můžeme se ještě bavit, jak je to s nákladními auty a tak dále, jaké jsou faktické emise a tak dále. Takže já se domnívám, že tyhle kroky nejsou šťastné. Kdyby se šlo přirozenou cestou, motivační cestou, tak by ty automobilky stejně tak jako tak na to najeli, dříve či později, o tom není zřejmě žádných pochyb, ale nemuselo by to být za cenu takto vysokých ekonomických nákladů, sociologických nákladů, které jsem zde řekl, a popravdě řečeno i těch technologických, protože jsem zvědav tedy, jakým způsobem se to připraví. Z mého pohledu cesta není posunout Euro 7 o 3 roky, z mého pohledu Euro 7 vůbec nezavádět, jestliže se tady už odsouhlasil konec těch aut na spalovací motory 35 nových aut, a jakože si myslím, že už nebude cesta v roce 26 zpátky, protože ten životní cyklus, to spíš, ať tady řeknu, zástupci automobilek těch aut je někde okolo 8 let, a myslím si, že tam už se tím pádem mnoho nezmění, tak dojet rok 35 s Euro 6, která si myslím, že je docela dostačující v současné době.
Jinak, znovu říkám, neopomínejme ani vodíkové technologie. Víte, že jsou velmi silně podporovány ze stran zejména asijských výrobců, Japonsko a Jižní Korea. Je to dobrá technologie a jak u elektromobility, tak u těch vodíkových jsme před obrovskou výzvou, a to je budování infrastruktury na všech úrovních, kterou si dokážeme představit. U těch vodíkových to samozřejmě bude významně, výrazně náročnější, ale to je jenom tak do úvodu. Pan Havlíček mi tady vystřílel pomalu všechna témata. Já vás poprosím právě, abychom se zastavili u té normy Euro 7. A sice, pánové, kteří zastupujete ať už automobilku nebo automobilový průmysl jako takový, v kontextu právě zdražujících se aut, nedostatku komponentů, které přichází po pandemické krizi i válce na Ukrajině, jak do tohoto všeho právě zapadá norma Euro 7, která přichází s těmi silnými restrikcemi? Dobrý den všem. No, nezapadá v podstatě vůbec nijak a to je to velké neštěstí celého toho návrhu a je to další vlastně distorze toho systému velice zásadního charakteru s velkými dopady, které se nedají ani možná v ten daný okamžik úplně odhadnout, protože není úplně jasná ta trajektoria, ten obsah této normy především. Karel Havlíček tady hovořil o tom, že nejlépe bylo tu normu Euro 7 vůbec nenasazovat. Faktem je, že z pohledu klimatických cílů tato norma, aspoň podle všech vyjádření, a to včetně zastánců elektromobility, nedává žádný smysl, nebo ty efekty jsou víc než marginální. To znamená, musíme si tím pádem položit otázku, vlastně čemu tato norma v té podobě pomáhá. Můžeme samozřejmě diskutovat o některých dílčích aspektech této normy, ať už to jsou ty známé otěry brzd, otěry z pneumatik, ale ani to nejsou triviální věci a musí být i u nich jasno, jak mají vypadat prováděcí předpisy pro nasazení takových zásadních změn. Tam ta diskuze může být legitimní, ale pokud se týká toho zbytku, toho emisního, řekněme, té emisní části této normy, tak tam opravdu to nedává žádný smysl. A možná ještě obecně k elektromobilitě jedna poznámka. Když se podíváme i do toho, jak se k tomu třeba staví ty světové globální organizace, které zastupují zájmy producentů a které jednoznačně potvrzují to, že ten trend automobilky v zásadě, minimálně pokud se týká těch velkých globálních hráčů, nastoupil ten trend k čisté mobilitě, tak zároveň ale hovoří o určité svobodě. Svobodě toho podnikání, svobodě toho průmyslu a svobodě těch národů, která spočívá v tom, že bychom měli dát určitou volnost v tom geografickém přístupu, v tom socioekonomickém přístupu, v tom, jakým způsobem vlastně se uchopí technologie a dovedeme si představit například, že v Brazílii bychom, která chce, řekněme, jít právě tou cestou biopaliv nebo postupuje v nich, že bychom je tlačili příliš do nějaké elektromobilní cesty. Asi by to úplně nefungovalo, protože jednoduše to nebylo pro tento národ ani únosné, ani přijatelné z řady aspektů. Takže je to na další debatu a už tady padlo i několik slov k těm restrikcím nebo k tomu, co je třeba udělat, aby se technologie rozvíjely a pan Pecl to potvrdí, Autostop dlouhodobě razí ten princip právě té technologické neutrality a o tom je právě ta svoboda. Já si myslím, že bychom neměli jít příliš cestou zákazů, ale měli bychom dát určitou volnost a motivovat průmysl k tomu, aby si inovace našly cestu a k těm synergickým palivům se možná ještě dostane v další části debaty. Pane Pecle, já vás tady poprosím ještě automobilový průmysl a Euro 7. Tak dobré ráno i za mě. Doufám, že mě slyšíte i s těmi, se kterými se kvůli sloupům nemůžeme vidět. Předně jenom bych krátce poděkoval za to, že dneska tady vůbec jste. Vnímám, že to téma je velmi technické. Ta norma sama o sobě má tisíce stránek velmi odborného textu. Čili není jednoduché to téma sledovat, přesto, jak tady zaznělo na začátku, bude ta norma mít výrazné dopady do našich všech životů na cenu vozidla, na model, který si budeme moci koupit do HDP České republiky, na to, jak na tom všichni budeme ekonomicky. Takže rozhodně je důležité tu normu tady diskutovat. A tady zazněla otázka toho, jestli by ta norma měla, neměla být přijata. Já to vnímám, že to je možná spíš trošku otázka teoretická.
Je jasné, že Evropa chce jít ve zlepšování emisí dál. Je jasné, že spalovací motor tady s námi bude i po roce 2035, ať už to budou ty v tuhle chvilku potenciálně okrajové skupiny provozované na syntetická paliva, ale nebo to bude celá ta nákladní trakce, nákladní autobusy, nákladní vozidla, autobusy, které tady s námi budou minimálně do roku 2040, možná ještě dále. Čili rozhodně ještě tady je prostor pro to, kam směřovat, i v těch oblastech, které již dnes Euro 6 pokrývá. Notabene otázka od toho, kam jít dál, otázka otěrů, tak jak tady správně zaznělo, otěrů z brzd, otěrů z pneumatik, což jsou částice, které se nepochybně budou dotýkat jak i těch nespalovacích vozidel, elektromobilů, vodíkových vozidel. Čili z tohoto pohledu rozhodně je před námi co dělat, ale problém je jinde. Problém je v tom, že ta norma byla diskutována a připravována až příliš politicky, že se zapomíná na realitu, je tam celá řada konkrétních problémů, kterým se dostaneme, které za to stojí diskutovat, proč k ním došlo, jak je odstranit, a rozhodně je proto potřeba široká politická podpora, jak na národních úrovních, tak i samozřejmě v parlamentu evropském, který je tou druhou základní nohou, čili velmi apeluji na všechny politické strany, aby se tomuto tématu pečlivě a poctivě věnovali, a budu rád dneska dál diskutovat ty detaily, které jsou klíčové. Pane Havlíčku, z toho politického hlediska, už jak jsme to tady nakousli, pokud tedy norma by měla být přijata, dá se říct, že celé politické spektrum České republiky proti ní nějakým způsobem protestuje. Samozřejmě pan ministr Kupka je pravděpodobně nejvíc slyšet. Senátoři se postavili proti, hnutí ANO jako opozice je také proti. Pokud řekněme, že se tedy norma by měla přijmout, jaké by Česko mělo žádat změny? No, já bych byl tvrdší v tomhletom. Samozřejmě musíme si uvědomit nějakou realitu, která je. A já už se nechci fakt vracet k tomu předsednictví, jestli jsme to měli začít řešit hned v listopadu anebo až v únoru. Já jsem rád, že se dneska pan ministr Kupka k tomu staví tak, jak se staví. To znamená, že bojuje za to, aby se to oddálilo. Ale já jsem toho názoru, že by se to mělo pokusit vybojovat tak, aby se to vůbec nezavedlo. Já vím, že to je nesmírně náročné politicky, ale neměli bychom se bát to říkat. Neměli bychom se bát říct ten názor, i když nás třeba přehlasují. Já tomu rozumím. Uvědomme si to, že dneska je 10 zemí, které se k tomu kloní, k tomu oddálení. Těch 10 zemí, ale pozor, má už trošku zase jiný pohled, nebo ten zbytek, že logicky řeknete, proč ne 27 zemí, protože to je úplně jasné. No, protože ten zbytek už zase vnímá jinak, konec aut na spalovací motory 35, on je to fakt svázaný. Jo. To se nedá úplně od sebe odrazit. Ale těch 10 zemí z největší pravděpodobností bude stačit bez problému na to, aby se to zablokovalo. A teď já jenom říkám, hrajme o to, aby to nebylo vyměněno za rok 2028. Proč? Jestliže se teda řekl ten konec těch spalováků 35, tak potom už dohrajeme s Euro 6. Podívejme se, jaký to bude mít dopad, a musíme vnímat to, že to bude nepochybně stát mnoho peněz a že se ty vozy zdraží. Já teď nechci tady licitovat, jestli to bude o 10 000, nebo dokonce někdo říká, že to můžou být i nízké stovky tisíc, tuším, že na té fábě se to odhadlo, že by to mohlo být až 120 000 korun, ale to ať řeknou povolanější, ale to je v podstatě by znamenalo zánik těch malých vozidel, samozřejmě jenom v určitých typech. A částečně by se to dotklo i vozidel střední kategorie, tak už to dohrajme do toho roku 2035. A hrozně mě vadí na tomto, že se politicky něco rozhoduje, aniž by se vzali na zřetel, když už ne ekonomické, tak aspoň ty technologické faktory. Protože nemůžeme jako se domnívat, že rozhodneme a ono to tak bude. A ono je to stejně tak s tím koncem aut na ty spalovací těch 35. Když řeknu, možná budou syntetická paliva, odsouhlasíme si, tak si musíme dopočítat, co by to znamenalo. Všichni přece víme, že syntetická paliva vyrobená na bázi čistého vodíku, vidím, že tady je spousta lidí s technickým vzděláním, víte, o čem mluvím, budou znamenat zejména tedy obrovské kapacity v výrobě elektřiny z obnovitelných zdrojů. Tak si dopočítejme, co by to znamenalo. A možná z jádra, tak si podívejme, kolik bychom museli mít jaderných bloků, aby jsme to zvládli.
profesor Pospíšil to dopočítal někde na 15 jaderných bloků, aby jsme zvládli kapacitu České republiky. No to je nesmysl, 15 milionů dokonce. Takže úplný nesmysl. A u těch technologických aspektů v Euro 7 je to velmi, velmi podobné. Proč se nejedná s těmi automobilkama? Proč se to nejdříve vykopne, aniž by se to dohrálo, jestli jsou na to připraveni? Proč se tam hodí to, že to je i na stávající vozidla, na stávající řady, a ne když už tak na ty řady nové? Přece víme, že to je nedělatelný. Proč se vypouští věci, o kterých víme, že se technicky nezvládnou? To je to, co mi na tom strašně vadí. A proto, zpátky k vaší otázce, já bych se nebál to vyhrotit. Úplně nekompromisně bych to vyhrotil a řekl bych 35 a nebo ne. A uvidíme, co z toho bude. V kontextu právě Euro 7 a toho konce spalovacích motorů v roce 2035, jaké konkrétně to bude mít dopady, ať už na automobilku, zaměstnanost, či automobilový průmysl jako takový? Já bych asi v prvním momentě zůstal u toho roku 2025, teda doufám, že už to nikdo nebere úplně vážně, ale to riziko tam bezesporu je. Určitě bychom neměli zůstat pouze u těch osobáků, protože ta norma řeší samozřejmě i nákladní vozidla, autobusy, a tam pokud by tato norma zůstala v této podobě, tak je to samozřejmě i určité ohrožení existence i těch malých výrobců. Dovedeme si představit, tak by na to muselo asi reagovat, já nevím, Saro Lipchavy nebo některé jiné další. Takže v tomto případě ty dopady jsou zcela zásadního charakteru. Martin Ján konec konců už hovořil o těch dopadech přednedávném v otázkách Václava Moravce, ale to je jenom kus toho pohledu. Ty 3000 samozřejmě potenciálně zaměstnanců u finálního výrobce, to je jen ta špička ledovce, ono se samozřejmě propisuje do celého dodavatelského řetězce a navíc je to další potenciální domino efekt, který může být velký, protože si jdete představit, že když se nakonec ukáže, že ani homologační kapacity, ani ty státní autority na to nebudou připravené, protože nebudou vlastně vědět včas, na co mají být připravené, stejně tak jako automobilky technicky, tak se nám to skumuluje do velice nebezpečného koktejlu. Ono to svým způsobem znamená a může znamenat, že třeba dva roky, ku příkladu, budou stát zásadní části výroby a tím pádem ten domino efekt se propíše k sléváčům, strojařům, chemikům a jinými slovy, tady se ukazuje krásně, jak ten průmysl provázený. A to je to, co plným právem kritizuje Karel Havlíček, který říká, že se v podstatě o těch dopadech vůbec nehovoří. A možná ještě poznámka, protože jsme dneska i na tom panelu, který se týká energetiky, tak zejména v té části energetiky nedávno, myslím v březnu, tady vydal ČEPS svoji aktualizovanou studii o zdrojové přiměřenosti a ta krásně ukazuje ty 4 scénáře energetického vývoje v České republice a my samozřejmě musíme myslet i na to, jak to vypadá v té zdrojové části, jak vypadá ta otázka spotřeby vlastně, jak ji budeme řídit. Někteří z nás si pamatují ještě dobu těch odběrových, řekněme, stupňů. A já si myslím, že už dneska nikdo nechce být té situaci, že se mu ten proud vypíne, jinými slovy, tady se musí konat, musí se investovat, musí se ta trajektorie propsat tak, abychom byli připraveni s robustním mixem vlastně energetiky, která bude zohledňovat třeba právě tyto dekarbonizační trendy. A to si myslím, že ještě v tomto úplném, řekněme, konkrétním obsahu nevidíme. Paní Martíško. Děkuji, dobrý den. Já teda taky ráda přispěju do diskuze. Nejsem tady za průmysl, jsem tady za výzkum. Za výzkum, který není technicky zaměřen, ale o to víc dokážeme právě pojmenovat některé příčiny toho, proč diskutujeme to téma, které teďka diskutujeme. A já bych začala možná tím, čím jsme tu debatu otevřeli, a to bylo to nechávat přirozenou cestou ty technologie implementovat. A jsme v situaci, kdy za posledních 20 let vzrostly emise z dopravy o 30%, v střední a východní Evropě o 80%. Zdá se to jako přirozená cesta, ale ta diskuze je i taková, že vůbec ta regulace emisí
automobilovém průmyslu byla nastavená ve prospěch větších aut. A to, co se z pohledu prodejců automobilů zdá jako zvýšená poptávka po větších autech, které víc přispívají k emisím, může být ve skutečnosti i důsledek regulace, který nemotivoval k snižování hmotnosti a tudíž snižování emisí. Je na to velice hezká diskuze kolegu z výzkumné sítě Gerpisa, která se přímo věnuje automobilovému průmyslu. Pak bych ráda vstoupila ještě do té debaty o pozici střední a východní Evropy, protože jedna z otázek, která se už tady pokryla, nebo kterou jsme tady zmínili, je, co by Česko mělo žádat. A já rozumím nějakým aktuálním debatám a tím jako úplně aktuálním reakcím na politiky, na nějaké politiky nebo návrhy, jak je Euro 7, ale jen bych chtěla vypíchnout, v jaké situaci je střední a východní Evropa vůči vlastně zbytku Evropy. Je tady nižší koupyschopnost obyvatelstva, to znamená, že ta dostupnost těch elektromobilů je nižší. Zároveň ten vozový park je starší, to všichni víme. A my se dostáváme do situace, že pokud ta regulace už i teďka tak, jako vypadá, tak bude směřovat k elektromobilitě, tak jedna možnost je, že opravdu se tady ještě prodlouží věk těch starých aut, což má dopady i zdravotní třeba na obyvatelstvo, které platíme my z veřejných rozpočtů. A druhá možnost je, a to je něco, co by krajiny střední a východní Evropy měly žádat, je vlastně podpora elektromobility tak, aby byla dostupná krajinám, kde ta koupyschopnost je nižší. To jsou zase nějaké strukturální důvody, proč je koupyschopnost nižší, proč tady auta vyrábáme, ale neprodáváme. A to jsou věci, které kromě toho, že odmítneme Euro 7, které kromě jiného právě se snaží adresovat problémy zdravotní, které prachové částice z automobilu způsobují, tak bychom měli chtít vlastně větší podporu toho přechodu na elektromobilitu právě třeba i dotacemi pro domácnosti. Což návrh Evropského sociálního a klimatického fondu umožňuje. A je to jedna z věcí, která by tady vlastně i místním výrobcům mohla pomoct. Já bych, než se dostanu k otázce, kterou vy jste nastínila, otázka dopadů, vyloženě konkrétních, my jsme samozřejmě dávali dohromady, krátce bych reagovala na to, co tady zaznělo od předřečníků. A jedna věc byla ty emise, které rostou v dopravě, tak asi bez nějakých konkrétních čísel nebo přímo nad nějakou konkrétní statistikou se o tom poměrně těžko hovoří, je to pak spíše emotivní diskuze, ale to, že ty emise objemově rostou, není dáno tím, že by ta vozidla byla špatná, nebo notabene ještě horší naopak, je to prostě dáno růstem ekonomik a růstem zájmu lidí se dopravovat, růstem jejich schopnosti si tu dopravu zajistit, takže to jako je věc, která se nedá vzít jako argument v rámci diskuze o Euro 7, protože prostě tato neřeší. A stejně tak Euro 7 prostě nebude řešit to, že má doprava nějaké, byť relativně nízké dopady na lidské zdraví, a protože prostě než se dostane tou obměnou vozového parku ta Euro 7 mezi lidi, tak pokud jsme to spočítali matematicky, 6 milionů vozidel v Čechách, těch osobních, každý rok přibude nějakých zhruba 200 tisíc, 250 tisíc, tak se bavíme o 25 letech, než k té obměně dojde, než ti lidé, kteří si dneska kupují auto nové za 250, 300 tisíc, si koupí to nové Euro 7 nebo nové elektrické. Čili tohle prostě vůbec jako nejsou kroky, které by nám zde mohly pomoct a nemyslím, že pokud chceme diskutovat dopady Euro 7, je tohle ten klíčový moment do diskuze. Určitě máte pravdu, že je potřeba se podívat na tu národní úroveň, co můžeme dělat prostě proto, aby docházelo k nějaké přirozenější obměně těch vozidel. To, že se to děje na západě, taky není úplně čistě jenom proto, že ti lidé jsou bohatí. Ono to je kvůli tomu, že poměrně je tam velmi přísná
daňová regulace provozu těch vozidel, když se podíváte na to, jak to daňové zatížení silniční daní, registrační daní, daní spočítanou na základě emisí CO2 ujetých kilometrů, je vlastně zatížená celá Evropa, tak ta Česká republika je spolu s Bulharskem na posledním místě z hlediska provozu vozidel. A to jenom k tomu, jakou pak jako vůbec má možnost nějakým způsobem Česká republika jakožto stát regulovat to, co na těch silnicích se bude pohybovat. A k té ale hlavní otázce, to je myslím, že opravdu jako velmi důležitá a v konkrétních číslech. Pokud dneska v Čechách vyrábíme 14 modelů různých vozidel, různých značek, tak pokud by ta norma Euro 7 vstoupila v platnost v roce 25 tak, jak dneska je na stole, tak ze dne na den bychom ztratili 4 modely z těch 14. Promítnu to do řeči čísel absolutních. Pokud dneska v těch složitých covidových a postcovidových rocích vyrábíme nějakých 1,2 milionu vozidel v České republice, tak zase by to znamenalo nějakých 300 až 400 tisíc vozidel mínus. Přesně jak tady zaznělo i od pana Vojnara a dalších, má to dopady do celého řetězce, netýká se to pouze těch finálních výrobců. Čili napříč celým tím řetězcem se bavíme o ztrátě 50 až 70 tisíc pracovních míst, o HDP minus 3% jsme se tady krátce už bavili, čili ty dopady jsou velké. A je potřeba určitě racionální diskuze, co s tím. A nejsem si jistý, že jsme schopni z pozice České republiky prosadit na evropské úrovni, že by ta norma Euro 7 se nekonala takzvaně. A to, co teď spíš hrozí, je, že tím, že v příštím roce jsou evropské volby, bude se měnit parlament, tak legislativa, která se nestihne projednat do prvního kvartálu příštího roku, spadne v uvozovkách dočasně pod stůl a začne se vyjednávat znova po těch volbách. Je jasné, že Euro 7, té se v uvozovkách Brusel a ta diskuze hrozně nezbaví. Čili pokud se to nepodaří projednat letos, tak nám hrozí, že ta norma stejně vstoupí v platnost o další 2 roky později. Ne, že bychom ten čas měli na přípravu, ta norma nebude známa, nebudeme vědět, na co se připravit konkrétně. Ale ten termín roku 2035, kdy končí ten mainstream, ta osobní vozidla, ten největší počet, ten rozhodně natvrdo dál bude, čili bude o to méně času. Tu technologii je potřebno uvést do praxe a samozřejmě taky ta vozidla prodávat dostatečně dlouho, aby ta technologie se dokázala vůbec zaplatit, aby ti výrobci prostě nemuseli pak následně ze dne na den ta vozidla škrtnout. A ještě mnohem více to hrozí v případě těch nákladních vozidel, konkrétně autobusů, které dneska, když se vyjednávají ty cíle pro autobusy pro další období, cíle CO2, těch klimatických emisí, tak je návrh, že městské autobusy musí být plně bezemisní, čili de facto elektrifikované k roku už 2030. Pokud bychom se bavili o Euro 7 se vstupem v platnost někdy rok 2027-2028, tak asi si uvědomujeme, že těžko někdo bude na ty 2 roky v objemech, ve kterých se autobusy vyrábí, tady se pomíná o desítkách tisíc versus desítky milionů vozidel, investovat opravdu velké peníze do toho, aby ten fleet dokázal dostat do toho stavu Euro 7 požadavku. Pane Vojnare, pane Havlíčku, chcete reagovat? Prosím. To možná ještě dal do určitého kontextu, kde se vlastně Evropa pohybuje v těch velkých číslech a samozřejmě se ví, že ať už přímo nebo nepřímo, atomový průmysl zaměstnává něco okolo 13 milionů lidí v Evropě, což možná odpovídá asi nějakému poměru téměř 6% z toho celkového počtu zaměstnaných a zároveň je to asi zhruba těch 6% podílu na HDP, ale to je jenom jedna stránka té mince. V Evropě se často velice argumentuje tím, že vlastně ta transformace průmyslu, příklon k tomu vlastně čistému průmyslu, že v tom dlouhodobém kontextu nebude znamenat úbytek pracovních míst a říká se, že vlastně to riziko deindustrializace a tím pádem poklesu, řekněme, nějakých sociálních hodnot, blahobytu a tak dál, že to vlastně nebude mít žádné dopady, protože se to překlopí do těch zelených efektů, do nových pracovních míst. To do určité míry platí, do určité míry, ale problém je v tom, že samozřejmě ta mapa
to rozdělení, ta distribuce těchto efektů není všude úplně stejná. A jestliže se například vozovka vyčítá v České republice to, že penetrace elektromobilů je příliš nízká, že se to nedostatečně podporuje a tak dál, a pokud by někdo, řekněme, si dal tu práci s tou statistikou a vstál k tomu takový ten net income, ty čisté výdělky, a ty příjmy, a ta úroveň kupní síly, tak by musel konstatovat, že vlastně na tom střední a východní Evropa zhruba podobně. To znamená, máme tady i nejen ty technické, řekněme, důvody, nejen tu infrastrukturu, nejenom tu připravenost, ale samozřejmě i určité bariéry na straně kupní síly. A tím pádem samozřejmě musíme brát i toto v potaz, protože zejména v České republice máme regiony, které prostě nejsou dostatečně připraveny úrovní veřejné dopravy, možnosti dopravy lidí do práce, takže musíme určitou míru zachovávat lidem možnost se pohybovat, být mobilním. Samozřejmě ten tlak politický na straně Evropy, ten se ukazuje, že prostě vzrůstá, ta asociace těch velkých měst, které jsou prostě sdružování, ta lobby je extrémně silná a každý má ještě na paměti to, co se děje v Paříži, v Mnichově, a ono to není jenom problém Evropy, v Šanghaji, v Pekingu, úplně všude. To znamená, to jsou aspekty, které prostě mění tvář mobility a my musíme, jak to už bylo několikrát řečeno, být v tomto směru do určité míry opatrní a na straně podporovat to, abychom si nepoškozovali životní prostředí, to samozřejmě nikdo nechce, ale musíme vlastně brát i v potaz takové ty kolaterální škody, potenciální škody a tento ekosystém uřídit je extrémně těžká úloha. A ještě si uvědomíme jednu věc, proč nabádám k tomu, že nemůžeme mít nasazenou jenom zelenou čepici. Vůbec to není fakt o tom, že bychom neměli k tomu směřovat. Naprosto správné, že k tomu budeme směřovat. Ale vždycky si dávejme na ty váhy všechny ty plusy a mínusy a ty faktické dopady i do té ekologie. Ať se nebavíme tady jenom o těch technologických faktorech a o těch ekonomických, případně sociologických, které jsem se tady snažil ukázat. Tak jestliže vezmu tedy nějaký zlom v roce 2035, tak si vždycky musíme dopočítat, do jaké míry je třeba to elektroauto skutečně zcela takzvaně čisté. Z mnoha úhlu pohledu, z úhlu pohledu uhlíkové stopy, z úhlu pohledu výroby oceli, podívejme se, kde se dneska vyrábí ocel, podívejme se, s jakou účinností se vyrábí ocel například v Turecku, například v Číně a tak dále, kam se ta ocel následně exportuje, kde se z ní vyrábí ty vozidla a tak dále. To všechno, když sečteme a uděláme si na to opravdu ten celkový pohled, pak zjistíme, že to úplně 100% čisté není, ale to neznamená, že bychom na to měli abdikovat, to samozřejmě ne. Ale řekneme-li rok 2035, a pozor, všichni víme, že po roce 35 se budou moci využívat starší auta na spalovací motory, no tak si zase podívejme na ten dopad do té ekologie s tím, že k čemu z největší pravděpodobností dojde. Dojde k tomu, že si lidé budou kupovat mezi rokem 2029, 30 až 35 ve zvýšeném počtu auta na spalovací motory, aby jim vydrželi ještě tedy po roce 2035. Průměrná doba, životnost auta je v České republice tuším 15 nebo 16 let. Takže by to mohlo teoreticky vystačit až někdy do toho roku 2050, možná o pár let dříve. Ale jakými vozidly zde tedy budeme jezdit po roce 35? Ano, novými na elektro, a znovu říkám, dopočítejme si tedy i tu uhlíkovou stopu, anebo staršími auty, které budou mít nepochybně větší dopad na CO2. Ale kdyby se zde vyráběly ještě po roce 35, třeba 37, 38 až třeba do roku 40, ještě vozidla na spalovací motory, ale s určitou Euro 6, možná v čase i konečně teda tou Euro 7, kdyby se to prodloužilo, to znamená už takzvaná čistší vozidla, tak já jsem skoro přesvědčen, že v těch následujících 10 až 15 letech by to do toho životního prostředí mělo menší dopad, než to, jak to bude dnes. Jestli se v tom rozumíme. Protože samozřejmě ty chudší země si nakoupí ty auta na spalovací motory a v uvozovkách budou je znečišťovat více, než kdyby si kupovali nové vozidla, které by byly vyráběny už v rámci čistého režimu, jestli se rozumíme.
Paní Martišková a potom i pánové, v kontextu právě konce spalovacích motorů v roce 2035 nám tedy reálně hrozí, že by se vlastně nedostupnost těch malých a středních aut vzhledem k ceně hrozí, jak už to nastínil pan Havlíček, výrazné stárnutí toho automobilového parku v České republice. Co to tedy bude znamenat pro ten následující vývoj? A potom i vás poprosím v kontextu právě toho té výjimky, která byla zavedena se syntetickými palivy. Je to možnost, kterou bychom se mohli dál ubírat, anebo je to skutečně jenom pro ty majitele Porsche, který si budou moct toto dovolit, protože ten vývoj syntetických paliv ještě není tak daleko, aby byl pro běžného uživatele dostupný? Děkuji za tuto otázku. Já vlastně budu reagovat i na to, co zmiňoval pan Vojnár. To je přesně něco, čemu začínáme říkat dopravní chudoba. To znamená nějaký jev, který znamená nedostupnost mobility. Není nutné to... Dopravní chudoba se nerovná nedostupnost jenom individuální dopravy. Je to nedostupnost mobility jako takové, to znamená i veřejné dopravy, nebo de facto nebo nedostupnost nebo nemožnost využívat jiné formy dopravy, a ovlivňuje to rozhodnutí o tom, kam chodí žáci na střední školy v regionech, protože veřejná doprava do některých měst třeba není dostupná dostatečně. A do budoucna to opravdu může představovat velký problém pro zejména střední a východní Evropu, to tady už zaznělo, že ta koupyschopnost je tady nižší. A v zásadě, jestli chceme udržet nějaké jednotní evropské politiky a soudržnost té Evropy, tak vlastně by tady mělo směřovat více zdrojů na ten přechod k té mobilitě, aby jsme zároveň dosáhli i cílu v redukci emisí. Evropská komise aktuálně zpracovává studii o dopravní chudobě, protože nevíme ještě úplně přesně, co to je, jaké indikátory v tom sledovat, co to přesně znamená, ale je to opravdu něco, čím bychom se opravdu měli zabývat, protože jednak je to jako způsob, jak se lidi začleňují do společnosti. Můžu někam přijet, jít do práce, jít do školy. Znamená, jestli reálně hrozí, že buď tady budou lidi jezdit na nějakých jako opravdu starých autech, nebo, anebo bude i cena energií do těch aut opravdu vysoká, tak buď můžeme na to reagovat tím, že zvýšíme dostupnost veřejných služeb i jiných, než známe doteď, nějaké formy car sharingu, které se často zmiňují, ale vlastně tu přesnou podobu a ten přesný přínos do té budoucnosti také úplně neznáme. Jsou to ale i individuální rozhodnutí. Tam si myslím, že v sociologii je neuvěřitelný prostor na to zkoumat, jak se lidi a proč rozhodují použít auto versus kolo ve městě, jo? Kde opět je nějaký prostor pro snižování minimálně emisí, byť tady ve městech ta dopravní chudoba není zas takovým tématem. Takže to jsou opravdu dopady. No a plus samozřejmě, když už otvírám ty otázky těch sociálních dopadů, tak jsou to dopady na tu zaměstnanost, kde se ukazuje, že to teda nebude možná tak výrazný dopad co do počtu pracovních míst, ale ta restrukturalizace uvnitř bude opravdu obrovská. Jsou velcí hráči, výrobce automobilů, kteří budou mít a už teďka dělají politiky, kde si rekvalifikují ty zaměstnance, ale samozřejmě spousta těch nákladů půjde znovu do těch veřejných rozpočtů, ty lidi budou potřebovat rekvalifikace, velice adresné rekvalifikace, a to bude také stát spoustu peněz a úsilí. Nare, jestli vás tedy můžu poprosit o další reakci, tedy v souvislosti s tedy se stárnutím vozového parku a zavedením syntetických paliv. Pane Pecle? Určitě. Ještě možná na doplnění to, co tady zaznělo z úst pana Havlíčka. Ta otázka je opravdu těch dopadů na ekologii a zlepšení v případě Euro 7. Já velmi vítám to, co tady, aspoň tak já to slyším, ty příspěvky, že je potřeba vlastně při všech
přijímá nějakékoliv regulace, a velmi pečlivě udělat tu přípravu a dopočítat dopady a nějakým způsobem i v čase pak následně promítnout, jak by ta regulace měla být, aby to nebylo pouze od zeleného stolu. A mám pocit, že často zástupci státu, když odjedou do Bruselu hlasovat, tak ztratí ten osobní dojem té vazby na ten předpis. Mají pocit, že to je možná někde vzdálené, ono to vzdálené není, ono to dopadne na nás všechny, protože Evropa jsme my. A zůstaneme my. Čili určitě apeluji na to, aby politici při přijímání všech předpisů velmi pečlivě prováděli ty takzvané RIA hodnocení, tak jak to známe, hodnocení dopadů. A když se podíváme třeba statisticky na Euro 6, která tady s náma už dneska je devátým rokem, ale ta data jsou třeba mezi roky 2022 a 2014, jestli se nemýlím, tak za tu dobu se obměnila na tu Euro 6 pouze necelá čtvrtina celkového vozového parku Evropy. Jo, čili 85% stále jsou vozidla emisních norem Evropě, 4, 3, 2, 1, žádná euronorma. A když se na to podíváme emisně, tak tyto tři čtvrtiny dneska dělají přes 90% celkových sledovaných emisí. Teď se bavíme o těch euroemisích, čili NOx, PMK a další. Jo, a čili pokud vidíme, že za nějakých 8 let Euro 6 došlo k relativně malému zlepšení v těch pozorovaných emisích, tak asi si můžeme udělat nějaký obrázek v těch zbývajících letech do roku 30-35 od vstupu v platnosti normy Euro 7 mezi roky 25-27 až kamkoliv, jaký benefit to může být versus to, co tady zaznívalo, otázka podpory obměny toho vozového parku už na tu Euro 6, která je, myslím, velmi, velmi efektivní, velmi přísná, a ona to vlastně není, že Euro 6 roku 2014, to je předpis, který se de facto každý rok dramaticky novelizoval, zpřísňoval. Takže tolik k tomu samotnému a určitě velmi vítám to, aby vždycky tyto dopady byly bedlivě analyzovány. Pokud je z něho to druhé téma, možná úplně separátní, od toho otázka té technologické neutrality, co všechno nás může pohánět, jestli to je elektrika, vodík, fosilní paliva, syntetická paliva, biopaliva, tak tu diskuzi vnímám, že je určitě velmi potřebná také a zase měla být racionální. My jsme za automotiv dlouhodobě apelovali na to, aby politici nechali ta řešení otevřená, nechali je trhu, či technologicky neutrální. Základním argumentem, pokud to řešení prostě nebude mít dostatečnou ekonomickou trakci, tak logicky nebude využíváno. Ten trh si vždycky najde tu nejefektivnější cestu. Z tohoto toho pohledu za nás je v pořádku, že existuje varianta syntetických paliv, teď aktuálně teda potenciálně dovolená pro osobní vozidla. Je jasné, že dneska ta syntetická paliva tou dnešní optikou si smysl nedávají, jsou drahá a potažmo dávají smysl jenom opravdu pro extrémně omezenou skupinu lidí. To, co ale v tomto kontextu vnímáme jako mnohem větší riziko, v případě té nákladní trakce, kterou nikdo doma nemáme, všichni máme osobní vůz, ale všichni máme rádi ten teplý rohlík ráno v krámě, všichni máme rádi možnost si nakoupit cokoliv, když jdeme do obchodu, to je ta nákladní trakce, to je to, co opravdu potřebujeme k našemu životu v Evropě. Tak tam vnímáme riziko, že politickým rozhodnutím ta technologická neutralita bude omezená a vypadne z těch možností použití ty takzvaná biopaliva, paliva vlastně vznikající zachycením metanu, ať už na skládkách, v odpadních vodách nebo kdekoliv jinde, protože právě v rámci dneska dolaďování těch podmínek pro využití syntetických paliv pro osobáky, pomocí trošku posunu v té definici, co to je ta širší množina těch CO2 neutrálních paliv, jestli to jsou pouze syntetická nebo i biopaliva, nebo eventuálně cokoliv dalšího, tak hrozí, že ta komise nadefinuje ta uhlíkové neutrální paliva pouze jako syntetická, čímž de facto pro tu nákladní trakci, o které se dneska začíná vyjednávat, by ta biopaliva, která už dnes existují, už dneska cenovou paritu mají vlastně s těmi klasickými palivy a mohou nám pomoct v té klimatické neutralitě, takže by nám z toho vypadla. A to vnímám jako zásadní diskuze a zásadní úkol vlastně pro politická rozhodnutí v těch nejbližších měsících a roce až dvou. Pane Vojnare, já vás tady poprosím o reakci. Když byla Ursula von der Leyen někdy v únoru v USA a ordovala za rovný nebo rovnější přístup v nastavení těch pravidel mezi, řekněme, těmi americkými řešeními, ten Bidenův Act a zároveň ten Net Zero Industrial Plan pro Evropu,
Jak se ukázalo v té debatě, jedna věc například oceli, o které už tady padla řeč, stejně se to týká i hliníku, že ten americký přístup je v těchto věcech do určité míry pragmatičtější, že víc zohledňuje realitu toho světa. Já si myslím, že je to jedna z těch velkých úloh, kde se v Evropě na toto téma musí dávat pozor, abychom nedostali průmyslové podniky do situace, kdy mají realizovat něco, co opravdu není realizovatelné ani vymahatelné. To je velmi zásadní. Syntetická paliva, já jsem teda s úkolností studoval i VŠHT, Milana Pospíšila znám, a ty procesy a ty syntézy minimálně z části jsou paradoxně už některé z nich víc než 100 let staré, takže se nejedná v zásadě o převratný technický objev. Dokonce se ani nedá říct, že by to bylo poprvé nasazované. Co se neví, tak Jihoafrická republika v době, když prostě byla pod tlakem embarga a měla režim apartheidu, tak vlastně uplatňovala tyto postupy k tomu, aby si do určité míry řešila i svoji energetickou situaci. Ale faktem je, že dnes tyto procesy nejsou nijak industrializované a velmi často se hovoří o tom projektu v Chile, který má mít kapacitu nějakých 550 milionů litrů. Teď se připravuje na náběh, příští rok začne výstavba norského projektu. Říká se, že v roce 2026 by měla vyrobit řádově něco okolo možná 250 milionů litrů. Tak když takhle posčítáme a promítneme si proti tomu těch 1,4 miliardy vozidel všeho typu, které jezdí po světě, tak nám z jednoduché trojčlenky vyjde, že vlastně v nejbližších letech, nejbližší lety, roky myslím spíše dekády než jednotky let, toto není určitě řešení. Minimálně ne pro atomový průmysl, ale může to být zajímavý doplněk a tady se jedná ten princip. Ten princip je nezakazovat to, umožnit různé cesty. Kromě toho tady máme ještě asi řádově něco okolo 100 000 lodí, které křižují světové oceány a moře, z toho 10 000 tankerů, kde se taky musí řešit uhlíková stopa. A dále nám tady jezdí 27 000, nebo lítá 27 000 letadel po celém světě. A tam teda musím říct žádnou zatím silnou debatu ohledně nasazení třeba syntetických paliv pro jet pana Timmermanse nevidím. Takže už se na to těším. A poslední věta k tomuto tématu, ty prognózy těch scale efektů, kam až se dostane cena vlastně za syntetické palivo, se velmi, velmi liší. Jsou tam různé scénáře. Zastánci vlastně tohoto tématu s tím velice intenzivně pracují. Mimochodem, ale pracují zároveň s těmi velkými giganty ropnými, protože ty samozřejmě přemýšlejí i taky o tom, jak využít své kapacity v rafinériích. Co se stane, když například se nám ten kohoutek někde uzavře, že vlastně ropu potřebujeme i zároveň pro chemické produkty, ještě daleko víc, možná než v budoucnosti pro některou mobilitu. To znamená, je to nějaký kontext, se kterým musíme pracovat, ale určitě bych dnes neříkal, že je to řešení pro nás. Prosím, reagujte, pane Havlíčku. No, jako říkejme si to rovnou, to je celé absurdní, ta syntetická paliva. Úplně absurdní, jo. To jako, tam není o čem vůbec diskutovat tomhletom. Protože ono to má samozřejmě potom ten tržní aspekt. A ten je o tom, kdo tedy bude vyrábět ty vozidla na syntetická paliva. To přece ten cíl té komise je jasný. Ano, něco se předhodí, říkám, to je ta kost, to je to syntetické palivo, teoreticky se to zdůvodní, tomu rozumím všemu. Tady jsme si na číslech na té trojčlence řekli, že to je fakticky nemožné, a to vůbec se nebavím o tom, že se někde v Chile dělá nějaký výzkum, to se budeme, já nevím, vozit někde na těch tankerech, to je přece úplně šílené. Jenom pro vaši informaci, v Německu se spotřebuje desítky miliard litrů
pohonných hmot. My tady dáváme dohromady s jazykem na vestě pro celý svět prostě možná 1 miliardu v následujících 5-7 letech. Jo. To je podrozřešovací schopnost. Ale já říkám ten tržní aspekt. Ten bude o tom, protože dneska zjednodušeně řečeno, teď to hodně zbagatelizuju, to syntetické palivo můžu vylít do toho auta na spalovací motory. Ale v momentě, kdy bude zjevné, že se to nebude dát využívat, no kde bude vyrábět ty auta, čili ono to nebude. Jo. To, jako ten trh si s tím poradí tak, že ty automobilky vyrábět nebudou, pokud to nebudou nějaké fakt extra drahé vozy, možná nějaké závodní a tak dále, ale to není pro běžné použití. No ale tady padla ještě jedna velmi důležitá věc a to je to, kam tady spěje ten evropský průmysl díky těmhletěm vizím a díky těmto cestám a zejména vůči americkému. Že jsme už hůře konkurenceschopní vůči asijskému, to už je další dobu díky pracovní síle a díky tomu, že tam nedodržují všechny normy a ty emise a tak dále. Ale podívejme se dneska na Spojené státy. Tady správně padlo, že se Spojené státy na to dívají pragmatičtěji. Ale pozor, vůbec ne tak, že by nepodporovali elektromobilitu. Oni podporují velmi ve Spojených státech, stejně jako ji podporují v ne tedy elektro, ale hodně čistou mobilitu v Japonsku nebo v Jižní Koreji. Ale ta opatření, která dělají pro tamní průmysl a logicky pro jejich základní výrobní a zaměstnanost, jsou někde úplně jiná. Podívejme se na ceny energií, jaké jsou dneska ve Spojených státech, jaké jsou v Evropě. A pak se nedivme, že jedna z největších evropských firm, Volkswagen, která se rozhodne investovat do fabriky, jakožto gigafactory, na litiové baterie, čili zelený projekt, se rozhodne, že možná, já neříkám to definitivní, ten projekt bude investovat ve Spojených státech. No to je úplný panoptikum. Takže my přitlačíme nejdříve evropský průmysl k tomu, aby začal se chovat čistě zeleně. Výsledkem čehož je to, že ty firmy, které jsou přitlačeny, investují do zelených projektů, ale ne v Evropě, ale ve Spojených státech. To přece není normální tohleto. Vezměme rozum do hrsti, jinak tohle fakt dopadne špatně. Pane Pesle, taky jste chtěl ještě reagovat? Pan Havlíček tady určitě velmi správně řekl otázku toho, jak je de facto jako nastavená ta motivace Zuckerbeach Evropa versus Amerika versus Asie. U nás je to opravdu hodně o těch zákazech. Když se ještě podíváme zpátky na tu diskuzi ohledně těch uhlíkově neutrálních paliv, tak opět zase to je jeden příklad za všechny. Dnes, když se hovoří o tom, jak umožnit ta syntetická paliva pro ty osobní vozy, tak ta myšlenka regulátora evropského je, že to vozidlo musí být vyrobeno tak, aby de facto nejelo na žádné jiné než to syntetické palivo. Což už samo o sobě je poměrně technický oříšek, ale především to nedává smysl z praktického hlediska. Jak tady řekl pan Vojnar, obecně uhlíkově neutrální paliva, syntetická biopaliva jsou tu s námi už dlouhou dobu. Jsou už dneska v naftě, benzínu, jakožto biosložky nebo vlastně přidané složky v plynu, v CNG, LNG. Opět už dneska máme biosložky. Čili tato paliva, pokud jsou jako součástí toho, co dneska máme ten mix, tak mohou fungovat a fungují. Ale asi si všichni tady musíme přiznat, že nikdo nebude tato paliva distribuovat separátně. Nebude vznikat separátní plynová soustava pro přenos bioplynu. Čili pokud by byla regulace nastavená tak, že vozidlo může jet pouze na biopalivo, tak jako ono ho prostě nikdy nedatankuje, protože takové palivo nebude nikdo nikam speciálně distribuovat, pokud by se nejednalo o nějaký specifický malý lokální městský projekt. Stejně tak v případě těch syntetických paliv problém bude především v té schopnosti mít tu širokou distribuční síť, která je potřeba vybudovat a v těch začátcích asi se nedá čekat, že by někdo, tak jak dneska vidíme, jak se obtížně bude dobíjící infrastruktura, vodíková infrastruktura, ještě separátně budoval infrastrukturu na syntetická paliva. Takže opět ta práce je na nás, na tom, jak my si v Evropě tu regulaci nastavíme, tak aby buď ten biznis podporovala, anebo ho zadusila. Tak pánové a dámo, já vás poprosím ještě otevřít poslední téma, ale skutečně už jenom stručně, protože se blížíme ke konci té naší hodiny. A sice na závěr bych ráda opustila ten evropský regulační mechanismus a zeptala se vás, možná trošku optimisticky, jak tedy dostat elektromobil mezi lidi.
zaspal stát, má stát udělat něco pro podporu, je tady samozřejmě ta stále omílaná fráze toho, že stát by měl budovat tu infrastrukturu dobíjecí, nebo má udělat něco jiného, je to dotační politika. Přečetla jsem si možná i pro vás zajímavý výzkum, že většina elektromobilů v tuto chvíli je ve vlastnictví firem. Tudíž dostáváme se do situace, kdy třeba Češi budou zkrátka odkupovat ojetá vozidla právě z velkých firem, nebo jak tedy v tom roce 35 nebo v roce 2030 budeme jezdit na elektromobily? Pane Havlíčku, jestli otevřete tuto debatu, jen v krátkosti. Musí to být velmi, velmi rozumné, poněvadž ono se jednoduše řekne, tak to zadotujme, ale to si musíme dopočítat, kolik to bude stát a kdo to všechno zaplatí. To, ať tady bude sedět jakákoliv vláda, tak samozřejmě bude se vždycky na to dívat z úhlu pohledu, jestli na to má nebo nemá. Jenom pro vaši informace, průměrná cena elektromobilu dneska je skoro milion v Evropě, beru evropský průměr, poslední čísla. A průměrná cena auta na spalovací motory je okolo 600 tisíc. To je dost velký rozdíl. Takže já se domnívám, že zadotovat to pro domácnosti, to by ty země některé prostě nezvládly. Cesta je samozřejmě motivační. U toho automobilového parku u firem je to přes odpisy, je to přes další benefity, které jsou. Dovedu si představit, že se to postupně bude zavádět v tom veřejném sektoru, že se to bude zavádět v tom sektoru obslužnosti, jako jsou taxi a tak dále. Kdo z vás jezdíte po Evropě, tak určitě víte, že v celé řadě zemí dneska už ty taxi, jsem byl v Amsterdamu, někdy je to týden nebo 14, víc už 3 týdny, tak tam v podstatě všechny jezdí na principu elektro. Tam si dovedu představit, že toto se bude takhle postupně zaplňovat. Pak je to samozřejmě přes velký rozvoj infrastruktury, což je na bedrech toho státu, nebo částečně státu i podpory, že ta infrastruktura se buduje jak na té veřejné úrovni, tak se dá podpořit ten podnikatelský sektor, případně i ten domácí sektor přes všechny možné vehikly, solár, akumulace a nějaká dobíječka. To si myslím, že jsou docela pěkné podpůrné projekty, které dávají svůj smysl. A pak pochopitelně tím, že se bude i motivovat na tu ekologii, říkejme tedy tím, že se půjde příkladem a že se bude ukazovat ten vlastní dopad. Ale nechal bych to více té přirozené cestě. Děkuji, pane Vojnare, ve stručnosti. Já přemýšlím, co bych tomu dodal, protože asi v podstatě se do značné míry shodneme na tom, že určitě to otázka infrastruktury a možná u konkrétní infrastruktury je víc a víc uplatňovat je ten přístup k tomu, jak distribuovat vlastně ty rychle dobíjecí stanice versus ty malé, jak pracovat s tou páteřní strukturou, jak využít třeba i některých řešení k tomu, aby byli občané víc ochotni kombinovat různé druhy dopravy, to znamená i budovat smysluplně dobíjecí body například na různých odpočívkách, případně na parkovištích před nádražím a další body. Ono to svým způsobem je nějakou formou v běhu a nedá se ani říct, že by to dnes, pokud se týká minimálně těch průměrných čísel, těch poměrů, počty dobíjecích bodů versus celá ta flotila elektromobilů byla nějaký zásadní problém. No, tady existuje konec konců nějaký národní akční plán čisté mobility. Tam ten pojem nějaké trajektorie je, spíše bych řekl, že se pohybuje na té spodnější části té predikce. No a pokud se týká, řekněme, té situace okolo dotování, to je velice opravdu těžké, protože si myslím, že chtít po státním rozpočtu, aby v té situaci, ve které jsme ještě podporoval nákup vozidel, které mají relativně krátkodobý efekt, to asi opravdu není smysluplné. Já bych spíš byl pro to, abychom přemýšleli o tom, kam ty peníze vložit spolu do toho, abychom nestráceli na konkurenceschopnosti průmyslu, abychom šli do těch trendů, které jsou důležité, abychom šli do velkých projektů a přemýšleli o nich a neřešili jenom to z pohledu, řekněme, příštích 12 či 24 měsíců. A tady bych asi na tomto místě tu debatu ukončil, protože ten prostor tady asi na to nemáme. Paní Martišková, jestli vás tady ještě můžu poprosit, elektromobily mezi lidi. Já myslím, že to tady dneska do velké míry zaznělo. V zásadě si ta otázka těch dotací je velice zajímavá. Je jasné, že to nemůžou financovat malé země, které jako kapacitně na to přesně nemají rozpočty, to tady zaznělo, ale nemyslím si, že je cesta se úplně těm dotacím a té podpoře vyhýbat.
a hledat ty cesty a zjevně se budou otvírat i z evropských peněz. Takže bych ji úplně nezazdila nebo nesnažila se jí vyhnout. A pak samozřejmě je to celkový kontext té transformace dopravy, protože to, když se bavíme o elektromobilitě jako v zásadě výměně auta, tak my už dneska víme, že jako jak nerastné zdroje, které na to potřebujeme, tak nemusí stačit a nemusí to být dostatečná změna na to, aby jsme dosáhli nějakých cílů v uhlíkové neutralitě do 2050, protože to tady taky zaznívá, ta setrvačnost těch politik a výměny třeba toho vozového parku je neuvěřitelně dlouhá a myslím si, že je rozhodně za horizontem 2050. To znamená, že my se potřebujeme podívat ještě na další způsoby, jak omezovat emise, a to je multimodální doprava, to je, která zahrnuje nutně veřejnou dopravu, veřejnou čistou dopravu. Jsou to vlaky, ale je to i mikromobilita v rámci města. Je to podpora opravdu i cyklodopravy. Je prostě, a je to o individuálních rozhodnutích. My potřebujeme jako dostávat i do povědomí lidí, že to, že si vybírám bydlení v suburbu, kde nemám přístup k veřejné dopravě a jsem odkázán na 3, později 4 a 5 aut, které v té domácnosti potřebují, protože je potřebuje každý individuální člen, není úplně v pořádku a není v souladu s tím, jak tady chceme žít do budoucna. Tak. A pane Pecle, závěr? Trošku z jiného úhlu pohledu. Pokud se na nějaké úrovni, a stalo se to v Bruselu, dohodneme, že to je změna směru, kterou se chceme vydat, ať už z jakéhokoliv důvodu, ať už to je z důvodu klimatické změny lokálních emisí třeba ve městech, tak si myslím, že není příliš chytré pak na národní úrovni říkat OK, ale my proto neuděláme nic, nás to nezajímá. A tím si, řekl bych, trošku ležeme do kapsy a podvazujeme a potom nějaký budoucí růst a vždycky dostaneme se k té zdi, do které pak následně narazíme. Čili z toho pohledu určitě je jasné, že Česká republika je menší země, rozpočtově ne úplně k dobré situaci, ale racionálně potřeba se dívat na to, jak ta vozidla na ten trh budou pronikat, kdo si je první koupí, jak to pro ně bude složité. Pokud jsme řekli, že to chceme dělat, tak musíme pro firmy a lidi najít cesty, jak to pro ně nebude aspoň demotivační, když už ne. A když už ne, jim to nějakým způsobem v uvozovkách tlačit. A to jsou právě ta opatření, která diskutujeme, která se některá podařilo přijmout, opatření daňová. Typicky pokud firma má nějakou motivaci, ať už třeba z hlediska vykazování globálních emisí CO2, nakoupit elektrická vozidla a zaměstnanci je velmi často využijí jako benefit pro soukromé použití, tak proč by proboha ten zaměstnanec měl chtít si nechat dát elektrické vozidlo, když najednou by de facto tím, že je dražší, jak tady zaznělo, platil skoro až dvojnásobně to takzvané 1% za ceny vozidla právě za tu možnost využít to vozidlo pro soukromé účely. A je tu řada celá dalších takových opatření, která ještě můžeme zavést nebo dotáhnout, tak aby to dávalo smysl i pro ty firmy. Ano, je to zvýhodnění, ale pokud už jsme si jednou řekli, že to je cesta, kterou chceme jít, tak bychom měli tou cestou se nějakým způsobem vydat a pomoci tomu trhu směřovat tím dohodnutým směrem. Díky. Tak pane Vojnare, ale jenom jednu větu opravdu. Jednu větu, na to panuje každopádně absolutní shoda. Já jsem spíš měl na mysli přijímat se na pořízení pro fyzické občany toho vozidla, protože to je opravdu velmi krátkodobě, ale to ostatní v té daňové oblasti, odpisy firmy, tak tam jednoznačně panuje velká shoda. Tak dámy a pánové, já vám děkuji, že jste nám věnovali hodinu svého času. Byli jste s námi u téhle krátké panelové diskuze na téma elektromobility. Diskutoval Karel Havlíček, místopředseda poslanecké sněmovny a bývalý ministr dopravy i průmyslu a obchodu. Dále Bohdan Vojnár, člen dozorčí rady Nadační fond Škoda, Deněk Pecl, výkonný ředitel Sdružení automobilového průmyslu a samozřejmě také Monika Martišková, tedy seniorní výzkumník Středoevropského institutu pro výzkum práce. Děkujeme.
bude potom.
Ještě jednou pokračujeme v programu, tak prosím vás, posaďte se a dopijte. Takže za mne ještě jednou dobrý den. Než začne druhý panel, který se bude věnovat budoucnosti uhlí jako energetického média, tak budeme mít čtvrthodinový VIP talk. Je mi velkou ctí přivítat tady Pavla Tykače, co by velkého investora právě do uhlí a uhelné energetiky. A zároveň tedy, jak známo, jednoho z nejbohatších Čechů, kteří většinou teda nemají ve zvyku se nějak moc prezentovat na konferencích a na takovýchto událostech. Pan Tykač je čestnou výjimkou, i když samozřejmě to nepřehání. Je to pořád vzácný host a jsme velmi rádi, že si tedy vybral právě naší akci, kde stručně nás obeznámí se svými právě záměry i názory. Takže vítám vás ještě jednou. Dobrý den, děkuji za pozvání. A v tom druhém panelu my se budeme soustředit především na ty aktuální věci, které se týkají, asi jste všichni zaznamenali, že zazněly názory překvapivě pro mnohé tedy na téma, že uhlí bude prodělečné již velmi brzo, možná za 2 roky. A o tom ale právě se budeme bavit, o tom právě bude diskuze v tom druhém panelu, na který tady pan Tykač také zůstane. A my bychom v tomto VIP talku se bavili spíš o takových, řekněme, kulturně společenských souvislostech té zelené politiky a klimatické politiky Evropské unie. Tak já si myslím, že se posadíme a já bych se nejprve rád pana Tykače zeptal, když jste investoval do těžby uhlí a uhelné energetiky, tak předpokládám, jste k tomu přistoupil jako strategický investor, teda jako někdo, kdo s tím má velmi dlouhodobé záměry. Říkám to správně? Úplně přesně. Vlastně se naplňuje to, co já jsem předpokládal, když jsem před 16 lety, myslím, že 17 lety, vstupoval do tohohle biznisu, tak přesně se naplnilo to, co jsem si myslel, že on ten posuv k té moderní energetice bude, ale že bude prostě pomalejší, než si všichni myslí. No a stále to tedy vidíte, nebo ten horizont už se vám víceméně splnil, nebo jste ho dokonce překročil, nebo stále to vidíte, že v tom zůstanete třeba ještě minimálně podobně dlouho, jako v tom místě? No, ten horizont už jsem asi překročil, ale z hlediska toho, kdy skončí česká uhelná výroba, to si myslím, že je celkem jasně v rukou vlády, protože je to přesně tak, jak jste řekl, tak za 2-3 roky ty elektrárny přestanou dávat ekonomický smysl a teď bude o politickém rozhodnutí, jak rychle vláda bude chtít, bude schopna odstavit a jakým způsobem vyřeší to financování toho, že si to na sebe neviděla. Vy zároveň jste se trochu začal i veřejně angažovat kriticky, když to zjednoduším, k té, řekněme, příliš svazácké klimatické politice, která přichází z Bruselu. To znamená, publikoval jste i nějaké eseje, občas někde vystoupíte na nějaké důležité konferenci a investujete i, nebo pomáháte finančně Cevro institutu, co by konzervativní platformě. Zároveň tedy to uhlí je taky konzervativní médium energetický, že jo? A zároveň se to, je to náhoda nebo ne, že jakoby
se snoubí váš zájem v biznisu s vaším zájmem i vlastně názorovým, ideovým? Asi to bude konzervativním založením jak osobnostním a potom bych řekl, jak jde člověk do let, tak si jako začíná uvědomovat nějaký přesahy, který si v 25, ve 30 neuvědomoval, no tak vlastně k tomu patří moje podpora Cevra a to, že se snažím jít na ty veřejné konference, jak jste říkal, nepřeháním to, ale snažím se říkat, jak ty věci jsou a celkem si nedělám velké iluze o tom, že to říkám, něco změní, ale mám prostě pocit, že to je, že bych to dělat měl a asi to není o nějaký radikalitě, ale prostě neměl bych mlčet. Ano, jasně, děkuji. Já bych se chtěl zeptat, to je určitě jedna z oblastí, o které mluvíte, když ono to trošku vypadá, že v tom boji s klimatickou změnou a v té zelené ideologii se Evropa vzájemně podporuje s Amerikou, se Spojenými státy, s Kanadou, s Amerikou především za současné administrativy, ale jakoby je velká otázka, zdali se podaří o tom vůbec přesvědčit zbytek světa jinak, než že to bude mít formu nějakých nezávazných slibů. Krom toho v Americe se může zase výrazně proměnit velice rychle politická krajina a Evropa v tom pak zůstane sama, zatímco její podíl na světovém hospodářství stále klesá a podíl průmyslu na světovém evropského průmyslu taky klesá. Jak vy se na tohle díváte globálně, Evropa a tenhle globální boj? No, já bych řekl, že je asi nám všem celkem evidentní, že Evropa to přehání, tu správnou myšlenku asi s tím hujerovským nadšením razí hlava nehlava. Zdá se mi, že Spojené státy k tomu přistupují značně racionálněji. To neznamená, že nepodporují čistší, zelenější, zdravější energetiku, zdravější svět. Akorát bych řekl, že se nepouštějí do těch bláznivých excesů. Ještě pořád, jak si vnímají peníze jako významnou veličinu, když to je pro Evropu, jak se mi zdá, že jako přestala počítat, že je to jenom ideologie. No a ten zbytek světa je samozřejmě úplně jinde. Tam vznikají uhelné elektrárny a prostě ty země jsou v jiné fázi vývoje a celkem se na nás dívají a říkají, no tak vy jste si vybudovali průmysl, energetiku a luxusní život a teď jako po nás chcete, aby jsme to nedělali, no jestli chcete, aby jsme se chovali nějak jinak, tak to zaplaťte a tak jako mají za sebou ty staletí historie, kdy si o Evropanech a o Američanech mysleli lecos a většinou to nebylo nic dobrýho a většinou vycházeli z vlastních zkušeností, no tak já si myslím, že nemají žádnou zvláštní potřebu jako za zelenou planetu krvácet a nepatří to mezi jejich pět největších problémů. Ono je tady taky otázka, jestli si, jak se vlastně rodí jako technologický pokrok nebo technologický nějaký posun, technologický skok. Samozřejmě pro lidi liberálněji zaměřené, protržněji asi věří spíše v tomu, a já jsem osobně třeba tomu blízký, že technologický pokrok se rodí především z konkurence. Na druhou stranu je tu tedy příklad 60. let ve Spojených státech a přípravy cesty na měsíc, kde to byly teda státní vize a obrovská státní investice, se kterou se vezlo spoustu soukromých investic a velký, řekněme, optimismus a optimistický cíl. A mě trochu připadá, jako kdyby Evropa věřila tomu, že nastartuje technologický pokrok regulací, že udělá regulační cíl a ten technologický pokrok logicky sám přijde. Jak vy se na tohle díváte? No, mně přijde, že Evropa je značně socialistická a přece to je jako základ každého socialisty. Prostě je třeba věci řídit a regulovat a nastavovat pravidla a omezovat a vylepšovat ty pravidla. To je přece socialistický přístup ke světu a Evropa je taková
A upřímně řečeno, v ostrý konkurenci ta Evropa zdaleka nestačí. Prostě když máte 5 nebo 6 týdnů dovolený a já nevím, 10 svátků za rok a 35-hodinový pracovní týden a velký zdravotní a sociální, no tak jak chcete konkurovat těm Asiatům, který mají menší mzdy, menší odvody, menší dovolený a prostě v tom přímém střetu, no tak se Evropa logicky uchyluje k té ochranářské politice a prostě opevňuje ty své hranice. Je to obrovský trh, takže pořád je pro ten zbytek světa zajímavá, ale jako konkurenceschopnost, myslím, ztrácí, to je asi zcela evidentní. Ještě bych se chtěl zeptat na ESG, Evropskou teda environmentální a sociální guidelines a regulace, které vedou k tomu, že banky a i obrovské investiční a penzijní fondy, tedy vlastně veškerý evropský i dneska euroatlantický finanční průmysl odmítá investovat do špinavých technologií, což by bylo zrovna ty vaše aktiva. Paradoxně se to pořád týká i zbrojního průmyslu, což je v dnešní době úplně absurdní, že zbrojní průmysl je pořád ocejchován jako přestože nyní nemusím vysvětlovat, proč by měl mít prioritu, ale jak vy vidíte ESG a jak osobně se s tím vy potýkáte a co si o tom myslíte? No tak, co se týče nás, my jsme v principu odepsali to, že by nás nějak financovali banky. Banky prostě tenhle špinavý biznis nefinancujou, takže my s tím ani nepočítáme a prostě ceny a ceny peněz v naší branži se prostě přizpůsobily tomu, že financujeme ekvitou. A co se týče ESG, no já si myslím, že to je všechno o míře. Jak všichni asi chceme, aby se svět sunul dopředu správným směrem, tak jde o to, jestli do toho jdeme s nějakou mírou rozumu a racionality a jestli vnímáme hodnotu i ostatních parametrů, než jenom co nejrychleji být co nejzelenější a jestli dáváme relativně ty věci vedle sebe, anebo jestli jsme se rozhodli prostě, že máme jeden jediný cíl a všechny ostatní nás nezajímají. Mně se zdá, že jako všechny ty myšlenky jsou správné, nebo že jako asi nenacházím v těch ESG ideách nic, proti čemu bych nějak zásadně, kromě nějakých hodnotových snah měnit svět a vybudovat nového člověka, ale zpátky k tomu, ty myšlenky jsou správné, jde o to, jestli prostě chcete věci razit hlava, nehlava, nebo jestli do toho vkládáte zdravý rozum, no a to se trošku Evropě nedaří. Ono asi jde i trochu i o generační věci a ideologické věci spojené s nějakými generačními posuny, ale neznepokojuje vás třeba, že vlastně všechny totality minulého století začínaly také jako hnutí mladých, kdy se jaksi říkalo, že ti staří a opotřebovaní, že už je nemáme poslouchat a pochodovali ti mladí. Přitom vlastně by to mělo být konzervativně tak, že lidé mají jaksi úctu k moudrosti a zkušenosti stáří, tak dnes se nadává na staré bílé muže. Tady, když se rozhlédnete, tak tady jsme taky všichni, i my dva staří bílí muži, takže jsme taková trochu konference starých bílých mužů. Ale jak vy vidíte tuto generačně ideologickou věc? Přesně jak jste to řekl, to vlastně každá generace přicházela se snahou o lepší svět a o nějakou změnu a my jsme nebyli jiní, vzpomeňte si na sebe, když vám bylo 25 a 20, to prostě byli jsme taky takový a tak se na ně dívám a říkám si, no teď se za to ale taky zaplatí, jak za ty svoje nápady a za to, jak rozvrátějí tu ekonomiku a přijdou o to bohatství, který ta Evropa budovala po staletí. Bude to jejich svět a prostě zaplatí se za své chyby. No? Dobře, tak děkuji. Já myslím, že tahle vsuvka byla velice
zajímavá a osvěžující. Děkuji ještě jednou Pavlovi Tykačovi, že souhlasil s tím, že se tady toho zúčastní. A bude následovat panel, který se bude věnovat uhlí a uhelné energetice, na kterém Pavel Tykač přislíbil zůstat. A to bude, slibuji, tedy mnohem aktuálnější než tato částečně kulturně společenská psůvka. Takže děkuji ještě jednou. Já děkuji a omlouvám se za svůj pesimismus, jestli jsem vám... Diskuzi, která je tady věnována uhelné problematice těžby uhlí. Vítám zde opět řečníky, tedy pana Karla Havlíčka, místopředsedu Poslanecké sněmovny a bývalého ministra dopravy a také ministra obchodu. Pak tady vítám pana Pavla Tykače, majitele skupiny Seven, Jiřího Fajsta, člena představenstva EP Power Group, následně potom Pavla Řežábka, hlavního ekonoma skupiny ČEZ a Vladimíra Budinského, prezidenta Zemědělského svazu důlního a naftového průmyslu. Pánové, dobrý den, je mi ctí, že tady s vámi opět můžu být a otevřeme tedy téma, jen stručné shrnutí, samozřejmě není nutné, přesto se dovolím nastínit tu problematiku. Není tedy tajemstvím, že Evropská unie, podobně jako jsme to měli v tom předešlém tématu elektromobility, tlačí členské země k tomu, k té uhlíkové neutralitě, dekarbonizaci, podpory obnovitelných zdrojů, a když už tedy ne podpory obnovitelných zdrojů, tak alespoň preference jádra. Tedy konec spalování uhlí by se podle Evropské unie měl blížit. A my se následně budeme teď ptát, jestli tedy skutečně konec spalování uhlí je téma, které by se mělo v České republice otevírat. Já si dovolím předeslat, že nebo tu první otázku navodit tím, že v současné situaci, kdy tedy se na kontinentě odehrává válka na Ukrajině, mezi lidmi byla a možná ještě je obava z nedostatku energií, z nedostatku plynu. Ceny energií v současné chvíli stoupají. Je tedy vůbec, pánové, na místě uvažovat nad dekarbonizací, anebo je to téma, které by se v tuto chvíli zkrátka mělo posunout na druhou kolej? Pane Havlíčku. Tak ještě jednou hezký den. No, ta diskuze asi není o tom, jestli dekarbonizovat či ne, o tom je víceméně rozhodnuto, otázka je jenom té cesty a otázka toho času. A my jsme nepoučitelní, ono je to podobné jako v tom automobilovém průmyslu, řekl bych, že tady je to ještě o něco horší. Tak musíme si to vždycky dopočíst a říct si to zase z toho ekonomického, sociologického a technologického úhlu pohledu. Jedním z důvodů, proč vyskočily ceny v minulém roce nahoru, byla právě ta rychlá dekarbonizace. A mě hrozně na tom vadí to, že opět ideologie
je, má náskok před tím technickým, ekonomickým a sociologickým řešením. Protože musíme si vždycky všechno dopočítat. A teď se na to dívejme z úhlu pohledu České republiky, ať se nedíváme jenom z toho úhlu pohledu energie, vende a tak dále, což se skloňuje dnes a denně a všichni víme, jak to vypadá a jak to bohužel dopadlo. My jsme tady měli uhelnou komisi. Já jsem ji tenkrát s kolegou Brabcem dal dohromady, protože tady nebyla předtím, vzali jsme si trochu vzor z Německa. Dva roky se tam scházel tým méně politický, více odborný, tam byli skutečně lidé, kteří tomu dobře rozumí. Připravila se celá řada různých scénářů, spolupracoval na tom ČEPS a ty scénáře logicky odpovídaly tomu, co si můžeme dovolit vypnout a čím se to bude nahrazovat. To je vždycky, na co si musíme odpovědět. Ať už to bude jádrem, nebo to bude třeba těmi obnovitelnými zdroji, pochopitelně a tak dále. Vůbec pomíním té diskuzi o tom, co proběhlo v Evropské unii v rámci jádra. Dneska už se na to zase každý dívá jinak, ale já jsem ještě přijížděl v roce 2019 jako čerstvý ministr na Evropskou komisi, kde se mi vysmáli a řekli mi, chcete si budovat jádro, tak si ho klidně budujte, ale dívejte se raději, jak je to jinde v Evropě. My vám doporučujeme, abyste si udělali 90% obnovitelných zdrojů a zbytek si udělejte to jádro, a, nebo nechte dojet jádro a možná ta fosilní paliva, která používáte dnes. A když jsem argumentoval geografii, sociologii a tak dále, technickým přechodem a tak dále, tak se víceméně usmívali. Dneska už se na to dívají trošku jinak, ale stále se domnívám, že jsme nepoučitelní, protože když jsme to všechno dopočítali a dopočítali jsme s jazykem na vesti rok 2038, tak přijde nová vláda, která řekne, uděláme to v roce 2033. Ideologický pohled. Já rozumím tomu, že ono možná není to nejdůležitější, co si nakreslíme. Otázka je, jestli budou mít vůbec investoři chuť investovat dále. Ono to není o chuti, ono to o té ekonomické racionalitě, jestli se jim to bude vyplácet, jestli ty úroky budou tak vysoké, že se jim to nevrátí a ty ceny budou takové, že to pro ně nebude dávat žádný smysl, to všechno chápu. Ale pokud nebudeme u toho počítat, dopadneme špatně. Už se nám to nevyplatilo v minulém roce a jestli toho nenecháme a pojedeme zase v tom závěsu, že všechno vyřeší v krátké době jenom obnovitelné zdroje, nemluví o tom, že ta přenosová soustava na to není připravená a nebude v následujících několika letech. Teď ta vláda nemá dneska peníze ani na provoz. Jak chce platit stovky miliard korun do přenosové soustavy? Z čeho je chce platit? To se nezvládne v současné době a nezvládne se to ani v příštích několika letech. Takže já jenom doporučuji, aby jsme v době, než se vybudují ty tolik toužené obnovitelné zdroje, a bude to otázka třeba jedné generace, případně se to doplní jádrem, tak, aby jsme neutíkali z toho příliš brkle, příliš rychle a aby jsme tady měli stabilní zdroje na nezbytně nutnou dobu. A já jenom tvrdím, že do 2033, netvrdím to z toho ekonomického úhlu pohledu, teď to říkám z toho energetického úhlu pohledu, je příliš brzy, tečka, nic víc. Já tady v souvislosti s reakcí pana Havlíčka poupravím svoji otázku, nikoliv jestli by teda v této situaci k tomu mělo dojít, ale jsme tedy na konec uhlí, který je tedy fakt připraveni, pánové? Pane Tykači? No, já si myslím, že se za posledních 10 let nezměnilo vůbec nic, takže jsme úplně stejně připraveni jako před 10 lety, to znamená vůbec. Pánové, můžete potom reagovat dál. Pane Řežábku, stejná otázka. Jsme připraveni? Já bych to vzal možná trošku šířej, jestli ještě můžu. Představte si, že přijdete k lékaři, bolí vás břicho. Říkáte au, au, pomozte mi, a on říká, jo, to máte žaludeční vředy a začne vás na ně léčit. A ve skutečnosti máte zánět slepého střeva a když pak praskne, tak budete mít hodně veliký problém. Je zásadně nutné mít dobrou diagnózu, abyste mohli mít dobré léčení. A tady dneska párkrát padlo, a často to čtu v českém tisku, jako za vysoké ceny může dekarbonizace. Prosím pěkně, je to trošku jinak. Za vysoké ceny může to, že Rusko kvůli geopolitickým zájmům prudce snížilo dodávky zemního plynu a jeho nedostatek následně vytáhnul ceny elektřiny. A tady to je ta primární 90% příčina toho, proč tady máme teďkon stále ještě problém s vysokými cenami. A tady to je jako úplně zásadní, to je ta správná diagnóza.
A jestliže budeme léčit něco jiného, tak vyléčíme ho něco jiného, anebo na to umřeme. Jo, a teď tady to prostě je něco, co, když se díváme na, já nevím, velké investiční banky, říká to JP Morgan, říká to Goldman Sachs, říká to Morgan Stanley, říká to Mezinárodní energetická agentura, říká to Standard & Poor's, říká to Aurora, britsko-německý analytický dům. Jako je to velmi zjevné, jenom tady v Česku se udržuje pořád nějaký jako dojem, že to je tou dekarbonizací. Tak jestli budeme bojovat proti dekarbonizaci a myslet si, že tím snížíme ceny, tak to jako je cesta, která vede trošku slepě. Ale jinak to, co říkal pan Tykač, za 10 let si tady jako povídáme si, že jednou ty povolenky určitě chcípnou. Oni jsou tady 18 let, ale pořád věříme tomu, že chcípnou a my teda se z toho osvobodíme. Od roku 2005 je tady jako systém EU ETS a pořád to ale běží dál a dál. Jo. Tak si myslím, že tady to vyvolává trošku, zatím se v tom komfortu, zatím ty uhelky pořád jedou, ale oni dlouho nepojedou a nebude to o politickém rozhodnutí o roku 2038 nebo 2033, ale o tom, že ty uhelky prostě ekonomicky se neuživí. Na rok 2006, když se podíváte teďkon, včera obchodování s elektřinou skončilo na 111 eurech, povolenky zhruba na 100. Elektrárně, poněvadž produkuje tunu na megawatt hodinu, zbylo 11 euro. Ale ta elektrárna, aby zaplatila všechny své fixní náklady, potřebuje něco jako 30. Nebo možná méně, když je efektivnější, ale řádově 30. A na rok 2027 je ten výhled trhu ještě horší. Takže tady to nakonec vůbec nemusí být o politickém rozhodnutí, ale bude to čistě ekonomické. Takže, ale jinak souhlas, za těch 10 let jsme si tady spíš hezky povídali. Pane Tykači, chtěl jste reagovat? Já se musím usmívat tomu, že vlastně vám tady sedí dva, řekl bych, hlavní strategové dvou největších českých energetických firm a já si myslím přesný opak toho, co pan Dřežávek. Já se opravdu myslím, že za to může dekarbonizace z 90% a z 10% válka na Ukrajině a ruská politika. A je to legrace, protože vlastně my dva spolu určujeme politiku těch dvou největších firm v Česku, který vyrábí elektřinu, ale my se na té diagnoze neshodneme. Prostě budete si muset vybrat jednoho doktora a ten vás bude léčit. No. Pane Havlíčko, třeba si vyberete. Do toho taky musím vstoupit. Jedna věc je příčina, druhá věc je důsledek. Samozřejmě, že ty ceny jsou vysoké, protože Rusko spekuluje. Ale proč spekuluje? Protože k tomu má tu příležitost. Proč k tomu má tu příležitost? Protože jsme se stali extrémně závislí na ruském plynu. Proč jsme se stali extrémně závislí, nemyslím Českou republiku, Německo pochopitelně, na ruském plynu? Protože odstavovala, mimo jiné, aby jsme byli přesní, z důvodu dekarbonizace uhelné elektrárny, ostatní zdroje a mimo jiné si odstavila i jádro. Takže se vytvořila velkou závislost na plynu a pochopitelně potom ten Rus s tímhletím spekuluje. Takže kdyby nebyla ta závislost vytvořena, takováhle, tak se nám dýchá úplně jinak. To znamená, ta dekarbonizace v tom sehrávala velmi důležitou roli. Pokud tedy ještě se budeme bavit o jádru, ale to je potom vedlejší věc. Já vás, pánové, ještě, co jste se nedostali ke slovu, tedy pane Budinský a pane Fejse, taky poprosím o komentář. Tak vidíte, jak já to mám těžké, protože já mám ve svém svazu jak ČES, tak pana Tykače. Ale je to jednoznačné, v kapitalismu nebo v tržní ekonomice přece ceny stoupají tehdy, když je nesoulad mezi nabídkou a poptávkou. A tady v energetice to máme tak, že když svítí a fouká, tak máme převahu nabídky a ceny jsou nízké a jsou dokonce záporné. Bohužel v Evropě tak moc nefouká a nesvítí, tak je většinu času my potřebujeme ty spolehlivé elektrárny a bohužel právě díky všem evropským regulacím, a můžeme jim říkat dekarbonizace, počet těchto spolehlivých zdrojů klesá. To, co tady plakali před hodinou kolegové z automobilového průmyslu, já jsem se musel culit, protože tyhle stejné problémy jsme my v uhelném průmyslu měli před 5-6 lety. Tehdy Evropská unie přijala normy, které se jmenovaly LCP BREF, které stanovily absolutně nesmyslné požadavky na uhelné a fosilní elektrárny. Dali tam to, že jednotlivé země mohou podle místních podmínek udělat takzvané derogace a dát výjimky. Německo takové výjimky dává, protože zohledňuje ty technické podmínky, tu specifiky paliva, jakým je hnědé uhlí, jakým jsou regiony
a to Němci dělají, a běžně, a pan Fajs to určitě potvrdí, nemají problémy provozovat elektrárny, které byly modernizovány před pár lety. Co u nás? U nás je ta situace rigidní, aktivisté dávají tyto výjimky k soudu a třeba elektrárny pana Tykače neustále bojují s tím, že jsou napadány, že neodpovídají těm normám LCP BREF, ale oni jim odpovídají, protože tam je cestička na to udělat ty výjimky. Výsledek těchto brutálních norem, které zpřísňují ta technická kritéria, jsou stejná jako u těch aut, prostě jestli se ze 14 aut přestanou 4 vyrábět tady, no tak je to stejné jako s těmi elektrárnami. Některé se vám už nevyplatí modernizovat a jsou odstaveny. Tudíž je málo spolehlivých zdrojů, proto ta, a levných zdrojů za rozumné náklady, a proto ta cena létá tak, jak létá, a proto jsme zažili v minulém roce taky 1 MWh za 1000 euro. Čili to je obrovský problém a Evropská unie to násobí. Nyní máme nové kolo EU ETS, kdy v příštích 7 letech do roku 2030 má klesnout tolik povolenek, jako jich kleslo v uplynulých 30 letech. Co se stane? Povolenek bude méně. Co trh udělá? No samozřejmě ty povolenky zdraží. A zdraží tak, jak říká pan Řežábek, to znamená zdraží na úroveň, která už pro řadu uhelných zdrojů s nižší účinností a s větší potřebou mít ty povolenky nebude dostačovat. A bude potřeba to řešit. A samozřejmě, pan Tykač to tady taky řekl, dneska jsou uhelné zdroje a uhelné firmy odkázány na své cash flow. To znamená, dokud vydělávají, žijí. Nikdo jim nepůjčí. Představte si, že jeden náš člen měl peníze na sanace a rekultivace po těžbě, protože ty uhelné doly musí vytvářet rezervu. A jedna evropská banka mu vypověděla vedení účtu, na které měl ty prostředky na sanaci a rekultivaci. Žádné provozní financování, žádné investování do nových uhelných elektráren, ale na sanaci a rekultivaci, a stejně mu to vypověděli. Čili žádná banka vám nedá úvěr, žijete jenom do té doby, dokud máte kladné cash flow. Nějaký rok 38, 33 dneska české uhelné elektrárny nezajímá. Já nevěřím, že přežijou rok 28. A to bude muset samozřejmě vláda řešit. V Německu to budou řešit tím, že zavedou kapacitní platby a budou ty spolehlivé zdroje udržovat v provozu, protože žádnou jinou cestu mít nebudou. V České republice my nevíme. Nemáme státní energetickou koncepci. Státní energetickou koncepci vláda dá do vlády tak, že ji dá v bodě různé, vůbec to nebylo na programu, podsune ji tam, nemá to žádnou oponenturu, nemůžete to komentovat. Čili my nevíme, jaká státní energetická koncepce bude. Víme jenom to, že bude diktovaná těmi zelenými argumenty. Jo? Nebude diktovaná to, jestli máme uhlí, jestli v limitech bychom ho měli do roku 35 nebo do roku 55, což je realita. My bychom mohli mít uhlí do roku 55 bez problému. Bez konfliktu s lidmi, bez konfliktu se zájmy v regionech. Ale bohužel ty ekonomické problémy, cena elektřiny, která bude klesat, protože Evropa deindustrializuje a poptávka po elektřině klesne, neboť většinu elektřiny potřebuje průmysl. A náraz na to, že povolenka stoupne, protože ten zbytek toho průmyslu bude tu povolenku vykupovat, tak tyto problémy prostě usmrtí uhelnou energetiku velice brzo. A ty firmy s tím nebudou moci nic dělat a vláda pravděpodobně nebude mít kapacitu a zdroje na to, aby to udržela. Opravdu jdeme do velmi vážné krize. Jsem rád, že to tady mohu říct a už skončím. Pane Fajste, já vás tady poprosím taky o příspěvek. Já nevím, teď to tak silně zarezonovalo, že kdyby to tak bylo v Německu, by to bylo bezvadné, ale to je taky trošku jinak. Na čem se asi všichni shodneme je to, že prostě Evropská komise řízená knihovníky, filozofy, hudebními a jinými a historiky prostě rozhodla o tom, že fosilní paliva, ať už jsou pro energetiku nebo pro auta, prostě nechce. A tím, že řekli, že je nechce a ty národní politické vlády to odsouhlasily, tak k tomu vytvořili ekonomické nástroje, které zavedli. A ty ekonomické nástroje jsou dotace a umělé komodity, jako je cena povolenky CO2, ke který jsme si vymysleli ještě vzoreček a tím řídíme její cenu a vytváříme tím i, bych řekl, výborné prostředí pro spekulaci s tou cenou povolenky, protože jsme všem investorům dopředu řekli, že chceme, aby šla nahoru. Takže nesouhlasím s Pavlem Řežábkem, že je to zavinila ta válka. Ta válka to pouze urychlila.
My bychom si k tomu čuchli možná o rok, o dva později, ale prostě ten trend, který nastavila komise, tady je a bude a nikdo ho tam nezmění a ty další volby ho taky nezmění a my se musíme prostě jenom naučit žít. Takže je to dopad politiky Evropy, která nemá energetickou koncepci. To je tečka. Jinak ten dokument, co tam dali na tu vládu SEKu, to není SEK, to je jenom jízdní řád bez jakýchkoliv parametrů, takže to nemělo cenu ani číst. To je tak na okraj. Teďko o té přípravě. Tahle ta situace znamenala jednu důležitou věc v energetice, že se de facto zastavil celý investiční program, protože ta nejistota, kterou vytvořili, ta je fatální. Oni ty povolenky nezačali rokem 2005, jak říkal Pavel Řežábek, on v té době byl první benchmarking, jestli si na to vzpomenete, to znamená, postavíte blok, který splňuje účinnost, tak do té míry účinnosti dostanete volnou alokaci povolenek a co na to musíte zaplatit. Na tohle především dojeli Němci, kteří začali silně investovat a změnilo se to na EU ETS a EU ETS jednička de facto zkrachovala jako taková. Jediný, s čím souhlasím Pavlem, že jsme žili v takové té naivní prostotě, že třeba ty povolenky jednoho dne skončí, ale to prostě nebude. Takže ta příprava na tu novou investici tu není. A Evropa si udělala zhruba obdobný řád, jaký měl Cameron, jestli si vzpomenete, který v té době začínal transformaci, když byl jako premiér Británii a řekl to základní. Británie zastaví uhlí a postaví energetiku na třech základních zdrojích. Jádro, plyn a OZE. Do dneška to řeší. A úplně ta samá situace nastane tady v Evropě. Z nás si dělali všichni legraci, když jsme koupili Egboro v roce 2016, která měla být do roka odstavená. 4 roky jsme to provozovali a máme bezvadný Borough, dneska stavíme 2 gigawaty ekvivalent toho uhlí v paroplynových cyklech na principu kapacitního mechanismu. A to je další moment, který se v Čechách naprosto zapomněl z hlediska té připravenosti posledních let, je, že nemáme jediný instrumenty. Mě docela pobavilo velikonoční pondělí. Doufám, že jste všichni zaznamenali, co se stalo. První varování a první absolutní bagatelizace situace, která tu nastala. Jako, já jsem byl šokovaný prostě pozicí a situací v Čepské, která měla ideální možnost prostě zveřejnit informaci, že natvrdo odstavili 400 MW v solárech a museli zaplatit kompenzaci, která je nízká, jenom protože nejsou ty mechanismy ještě nastavený. Ale už jsme viděli, že ta cena záporná na českém trhu byla minus 1000 euro za nevyrobenou megawatt hodinu, což byl průměr z té hodiny, ty jednotlivé nabídky byly výrazně větší. A jestli se z tohohle nepoučíme, tak je to průšvih. A poslední komentář k tomu procesu jako takovému. Já nevím, jestli rok 33, 36, 38 je správný. Tam to bude záležet na té regulaci. Ale co je fatálně důležité, nedělat nevratné změny. My jsme pár těch nevratných změn už udělali, že jsme leckde zastavili těžbu a už se k ní nebudeme schopni prostě vrátit. Protože to nedá jiné. A na co bych apeloval, prostě udělat si rekapitulaci těch nevratných změn a na to reagovat. Protože první je samozřejmě ta uhelná jáma. A tam už ty nevratné změny prostě se na nás blíží a jsou. Takže teďko řeknu něco z teplárenských sdružení. A mi úplně jedno, jak diskutují, jestli to bude rok 30-33, platí to, co říkal pan Vodínský. Buď to teplárenství, na který se všichni teda vykašlali a naslibovali hory doly, ale v podstatě jsme nic zatím neviděli, nebo odejde do roku 30 od uhlí, tak prostě CZT skončí. Protože to uhlí tady prostě není k dispozici v tuhle tu chvíli. A to je ta nevratná změna, co nastala. Děkuju. Pane Tykači? Jenom technická, minus 282 tisíc korun byla cena ve velikonoční pondělí odpoledne, já jsem to u nás řešil. No. Byla. Elektřina se stává odpadem v tu chvíli a za to, že jsme pustili náš elektrokotel, tak nám platili 282 tisíc za megawattu, to je 282 korun za kilowattu, za to, že jsme tu elektřinu odebrali ze sítě. Jenom technická poznámka. Panové, přejete si ještě pokračovat v debatě a navázat na sebe, nebo mám položit další otázku, prosím? Já bych to možná okomentoval několik bodů. Jednak taková ta snaha hodit to jako Evropská komise je banda pitomců. Prosím, pěkně to schvaluje komise i rada. A rada jsou státy. Členské státy to odsouhlasili, tak jenom jako... nakonec je to i ten náš stát. Jo. Jeden aspekt určitě stojí za to zmínit, to jsou ty kapacitní mechanismy.
Zase, když si přečtete ty způsoby, jakým způsobem se mohou uplatnit kapacitní mechanismus, je z definice státní podpora. Takže to spadá automaticky pod notifikaci Evropské komise a způsob, jakým tam se dají podpořit elektrárny, je poměrně jasně definovaný. A třeba pro uhelky je to daný v podstatě objemem emisí za rok. A když si dopočtete, tak ta povolenka, pak ta elektrárna může jít něco jako řádově 300 hodin za rok. Čili ty super špičky odběrový opravdu pomůže pokrýt, ale na to, aby za sebou udržela celý ten důl, tak to je relativně obtížný. A druhá možnost teda je, že pak se ta aukce vyhlásí otevřená, pak se ovšem může teda přihlásit třeba někdo z Polska nebo z Německa se stejnou uhelnou elektrárnou a tady to je otázka, jak to pak bude dopadat. A pak ještě třetí komentář. Určitě pro tu soběstačnost dodávky je prima tady mít zdroje, mít jich tady dostatek. A dostatek výhledově vnímáme, že může být jádro, fotovoltaika a vítr. Ale dlouhodobě ty ostatní zdroje na tom budou hrozně špatně. Uhelné vidíme, že jsou na tom špatně už teďkon. A jako doplnění tady těch zdrojů bude přicházet plyn nebo výhledově vodík. Určitě bude znát, že zejména jestli doběhnou všechny ty rozjednané věci u Evropské komise, tak teplárenství by se aspoň částečně mělo převést na plyn, právě protože to uhlí bude docházet. Částečně zřejmě se odběr tepla sníží všema těma úsporama, částečně dojde k elektrifikaci vytápění. Tady ten soubor nějakým způsobem jako podle očekávání proběhne. A co se týče těch kapacit, tak jak tady padlo o Německu, oni samozřejmě zavřeli ty jaderky, je to hrozná škoda pro dekarbonizaci, ale zároveň ty Němci jako nejsou pitomí a nepotřebují české rady, jsou to nejlepší technici v Evropě. Jo. Tak oni v roce 2009, než se vůbec rozeběhlo zavírání, tak z jádra a obnovitelných zdrojů vyráběli 230 terawatthodin a teď z obnovitelných zdrojů a jádra vyrábějí 300 terawatthodin. Takže oni jako energeticky na to mají, vnímají, že by mohli mít problém s pokrytím špiček, odběrových superšpiček, a proto mají plán postavit nějakých 17 až 21 gigawattů právě v ředitelných plynových potažmo vodíkových zdrojích. A mají to vymyšleno úplně geniálně, totiž oni říkají, tady to bude vlastně pro, svým způsobem to bude využívat obnovitelné zdroje, totiž obnovitelný vodík, a proto, milá komise, tady to není kapacitní mechanismus, ale je to vlastně OZE. A tak nás nenuťte nás notifikovat kapacitní mechanismy, když je to vlastně OZE. No a to je hrozně prima, poněvadž tady si to můžou pak postavit na svém vlastním území a nemusí se bát, že tam někdo jiný se nacpe od sousedu. Tak jestli se tady to Němcům podaří, tak si myslím, že pro Českou republiku by to mohla být docela prima inspirace. Já poprosím pana Fajsta a potom pana Havlíčka. Já myslím, že to je přesně, Pavle, to, co si ukázal, jak funguje Evropa. To je ten největší průšvih, který tu mohl tuhle tu chvíli nastat. Jako pro mě z hlediska pohledu investora, my už tam stavíme v Německu, je to výborná investice, která se vám opravdu zaplatí, protože to je na 10 let. Takže ta turbína při tom využití pár set hodin ročně bude ideálně za 10 let zaběhaná, vy už nesmíte používat. Jo. Ale to, co udělali Němci, že tak přesně střelili Evropu do nohy a chtějí běžet maraton. Protože ty kapacitní mechanismy, ano, takhle to je napsané, jak říkal Pavel, každý stát má vlastní kapacitní mechanismus s vlastní definicí. Stejně jako se řešili krizový rámce teďko, když nebyla energie, tak si každý stát nastavil vlastní mechanismy kompenzace, windfall taxu a podobných instrumentů. A ukázalo se, že Evropa v tomto směru je naprosto impotentní, myslím tím Evropskou komisi, zasáhnout v okamžiku krize. A to, co Němci teďko dělají, je přesně tenhle ten krok, že jim tohleto řekli. My kapacitní mechanismy totiž nemáme, to, co se tam dneska staví, je na základě Bundesagentury, těch pár bloků, a tohleto chtějí udělat. A jestli to udělají, tak zavedli své voly. A my bychom jim měli se okamžik udělat taky. Protože podle těch stávajících pravidel kapacitního mechanismu, žádný kapacitní mechanismus v České republice nikdy nevznikne. A je to o tom, tady Mirek Topolánek bych řekl, je to pro chlapa s gulema. Pro toho politika by prostě rozhodnul, dáma, promiň, že jsem to takhle použil,
že prostě dost odpovídá za bezpečnost a spolehlivost dodávek na území členského státu. Jeho operátoři, tam to skončí u toho soudu. Takže ty teoretici z Bruselu přesně, že se nechávají takovýmhle způsobem převálcovat Německem, a to nebude jediný krok, tak dostali tu Evropu do klince. Jestli tohleto se tam nastane, tak zapomeňme na jakoukoliv koordinaci prostě postupů. Protože to, co dneska komise vydala k tomu market designu, tak jinými slovy řekla, zaveďte si zpátky instrumenty, které jsem potlačila, jako jsou třeba PPAčka, jděte cestou contractů for difference, jděte cestou kapacitních mechanismů a řešte to. Bude to ring volný. A na tohle si myslím, že se musíme připravit. No, já se domnívám, že to Němci nevymysleli geniálně, ale že to vymysleli naprosto špatně. Teď se s tím snaží technologicky popasovat, protože ten nesmírně gramotný národ a snaží se prostě s to rozlité mlíko nějakým způsobem rozchytat, ale principiálně Němci dělají tisíce věcí dobře, ale když něco udělají špatně, tak je to hodně špatně. A tohle to je zrovna jedna z věcí, která jim teda opravdu nevyšla, Energiewende. A na tom se shodují dneska němečtí energetici, na tom se shodují dneska němečtí průmyslníci a na tom už se dneska shoduje i většina populace Německa. Toto bylo jednoznačně na 1367% politické rozhodnutí odstavení jádra. Ta dekarbonizace ve smyslu toho uhlí bylo částečně politické, ale důsledky dneska ponese celá Evropa. Ale já rozumím tomu, co jste zde všichni říkali ohledně té uhelné komise. Já jsem to zde v úvodu jasně řekl. Já jsem říkal, ano, 33 nebo 38, ale rozumím těm ekonomickým argumentům, proč se to zřejmě zatáhne dřív. Ale tak si pojďme odpovědět a odpovězte mi, z čeho tady skládáme ten energetický mix. Teď přece všichni víme, že nám skončí jádro v lepším případě ve 40. letech 4 bloky Dukovanské, v horším případě možná to zatáhnou ještě o něco dříve. Tak to je jedna věc. Když odstavíme tady to uhlí, tak si krásně dopočtěme, kolik to je přes megawatt a řekněme si, čím to nahradíme ve 30. letech. Jednoduše. A hlavně neříkejte, že to budeme kupovat někde ze zahraničí. Jo, s tím absolutně nesouhlasím, protože to je to nejhorší, co můžeme udělat. A když řeknete, že to vybudujeme do té doby v obnovitelných zdrojích, což je nereálné, do těch 30. let takové množství, tak si ještě zodpovězme, jak to uděláme s přenosovou soustavou, aby jsme tady měli vyvážený zdroj stabilní a zdroj nestabilní. Takže fajn, klidně si to udělejme v roce 27, ekonomicky tomu rozumím, ale řekněte mi, z čeho tady budeme vyrábět. Pane Budinský, přál si reagovat? Já jsem chtěl říct, že z uhlí je dneska 47% tepla a 42% elektřiny. Potřebujeme to nahradit, samozřejmě. Ale musíme to nahradit, ty nové zdroje musí být flexibilní, protože my jsme propojeni s tím Německem. A jestli to Německo dělá takovýhle bizarní věci a investuje tak masivně do obnovitelných zdrojů, tak Česká republika bude potřebovat právě ty flexibilní zdroje. A to budou zdroje pravděpodobně v dnešním poznání technickém plynové. A musím vám říct, že daleko těžší, než postavit elektrárnu, daleko těžší je postavit k ní linku velmi vysokého napětí, která vede přes kraje, musí se udělat purky, zurky, změny územního plánu, vlastnictví a tak dále. Čili ty nové zdroje mohou vzniknout pouze a jedině v těch areálech, těch stávajících zdrojů, kde je pro ně infrastruktura. A ty investoři, ty členové našeho zaměstnavatelského svazu jsou na to připravení, ale potřebují dostat ty obecné podmínky, aby mohli pro tyhle nové zdroje, na které jim ty banky dají, protože oni budou mít ty zelený praporky nad sebou, tak aby měli takové podmínky, aby do nich mohli zainvestovat. A musím říct, že každou investici technickou potřebujete opravdu připravovat řádově 5 let a pak řádově 5 let stavět. A to je nějakých 10-12 let. A do té doby by nám to uhlí mělo tady vystačit. Máme ho dost, ty elektrárny stojí, fungují a ty podmínky právní a ty podmínky regulační by měly být takové, abychom přes to uhlí jako transformační palivo do toho nového zeleného a pružného světa došli. A budeme potřebovat té elektřiny, a to tady ještě nepadlo, do budoucna daleko víc, protože bude ta elektromobilita v daleko větší míře, bude se muset vyrábět zelený vodík, protože ten modrý, který budou vozit z Ameriky, ten nebude stačit. Čili my budeme potřebovat daleko více elektrické energie, takže ty nové zdroje musí být mohutnější a robustnější, než jsou dnes. Pane Řežábku, případně pak pane Tykači, jestli byste si přáli reagovat. Jak tady to pojmou do budoucna, tam musíme odlišovat skutečně dvě roviny. Jedna je ekonomická, investorská. A tak jak se díváme na vývoj cen, tak prostě to, že v Německu bude přibývat obnovitelných zdrojů,
tak to velkoobchodní cenu elektřiny stlačuje v celém regionu. Čili i Česko je tažené dolů tím, že v Německu staví nové obnovitelné zdroje, prostě protože ta levná elektřina k nám přitéká. Viděli jsme to 15. ledna, viděli jsme to vlastně pokaždé, když přecházela větrná fronta. Jo. Tak v Německu najeli větrníky, zaplavili německý trh levnou elektřinou, ta otekla ke všem sousedům, pak se ucpaly dráty, v tom 15. lednu tam úplně před očima, česká cena 92, na další den německá cena 9 euro. Takže v důsledku česká cena, když se tady to posčítne za celý rok, tak loni byla německá cena o 12 euro nižší než česká na tom velkoobchodním trhu. Do budoucna se tady ten rozdíl bude jenom zvětšovat. Právě protože Němci staví tady ty zdroje, které dodávají velmi lacino a v Česku se moc nestaví. No a vlastně jako čistě ekonomicky, když odhlédneme od všeho ostatního, tak nejlepší je to dovíst. Poněvadž jestli jsou Němci takoví pitomci, že investují, dejme tomu, 60 euro za megawatt hodinu do výkupních cen a pak jsou ochotní to prodávat třeba za 9 nebo za 15, no tak díky, jako, to je super. Takže v Česku vůbec nemusí být vysoká cena elektřiny v případě, že tady zůstane nějaké aspoň elementární, aspoň jedna, dvě uhelky, tak tady zůstane docela příjemná cena elektřiny. Právě protože se doveze. Ale co se týče energetické soběstačnosti, co se týče energetiky jako takové, tak to je kus nějaké jako národní svébytnosti, tak tam dává smysl, aby jsme měli schopnost zajistit výrobu z domácích zdrojů. No a teď, co teda do toho roku 2030 tady může vzniknout, kdy ty uhelky začnou zřejmě být pod obrovským ekonomickým tlakem? No, vzniknout můžou jednak ty plynovky, vzniknout můžou fotovoltaiky a vzniknout může vítr, zejména pak v případě, že se usnadní schvalovací procesy. Jo, a tady to zřejmě z Česka se teď vyváží nějakých řádově 10, 12, 13 terawatt hodin. Tady to zřejmě klesne samovolným vývojem někam na nulu nebo někam do záporu, ale udržet tady tu energetickou suverenitu bude vyžadovat dotace, poněvadž ekonomicky to nepoběží. A ty dotace musí být do kvetu, tak aby se mohly zaplatit nové plynové teplárny, budou muset být dotace do obnovitelných zdrojů, poněvadž jinak to nemá smysl. Bohužel jsme v tom světě socialisticko-dotačním, ale je to realita. Byť bychom si přáli možná jaksi více soutěživý svět, Česká republika tady to nezmění. Pane Tykači, jestli teda vás můžu poprosit? Nejdřív teda jednu poznámku jenom o penězích. Já jsem se nedávno přečetl článek, tak jako v Česku máme ČEPS, v Německu jsou 4 operátoři sítě a ten článek byl o tom, že v příštích 10 letech budou investovat nějakých 450 miliard eur do toho, aby posílili tu síť, aby dovedli tu levnou elektřinu z toho severu po Německu. Já jsem si zkusil v hlavě představit, kolik bych za 450 miliard eur asi postavil jaderných elektráren, ale pak jsem toho nechal. Ale jenom chci říct, že to stojí obludný peníze, který Česko rozhodně nemá, že ta obnovitelná elektřina je ve skutečnosti neskutečně drahá, ale to je jenom poznámka. To podstatnější je, jak jsem tady řekl, že se 10 let pro tu náhradu uhlí nic neudělalo, tak on ten problém je mnohem palčivější. Nám vůbec nevychází ekonomika na rok 26 a myslím si, že čezácký uhelný elektrárny na tom budou stejně. A jak se tady řeklo, tak z uhlí se vyrábí zhruba 40% české elektřiny a je to nenahraditelný. Je to v těch špičkách, kdy budeme potřebovat v zimě tu elektřinu, je to nenahraditelný. A proto se vůbec nic nedělá a proto si myslím, že ta vláda bude stát před obrovským problémem, protože prostě nám to ekonomicky vycházet nebude. Budou mít ohromný problém, jak k nám dostat nějaký peníze, jakoukoliv formu, mě je celkem jedno, jestli se to jmenuje kapacitní mechanismus, nebo jak se to jmenuje, ale my to samozřejmě dotovat nebudeme, takže buď to najdou nějaký způsob, jak to udržet v chodu, nebo to zavřeme a ve chvíli, kdy to zavřeme, tak prostě tu budou nastávat
nebudou to hodiny, ale budou to desítky až stovky hodin, kdy ani ty dráty z okolních zemí prostě nestačí a ta elektřina prostě nebude. A to nemluvím o soběstačnosti. Takže skutečný problém Česka se nemenuje 30 nebo 33 nebo 35 nebo 38, ale jmenuje se 26 nebo 27 a pro jeho řešení se zatím nedělá vůbec nic. Pane Fajste? Myslím, že nejhorší je vždycky, když si člověk lže do vlastní kapsy. Samozřejmě cena silovky na trhu spadla dolů docela výrazně a bude mnohem volatilnější, než si umíme představit, ale pouze se nám ty peníze přesunuly do poplatku. To je částečně v té distribuci a v přenosu, o kterém mluvil pan Tykač, to jsou ty investice, vyvolané náklady, ale je to pravda za služby. Jenom ta část východního Německa bývalého, kde jeden z těch operátorů před covidem zaplatili řádově několik miliard euro za roční redispatch toho výkonu, to znamená, že někde odstavili, jinde vyrobili, protože nedokázali přenést a především je to vyvolaný koncentrací obnovitelných zdrojů na severu Německa a průmyslu na jihu, kam ty dráty nevedou a to jsou ty investice. Mimochodem ten program, o kterém mluvil pan Tykač, ten tam je ještě z doby, jsem sloužil na ČEPSu, to je dneska už téměř 20 let a za tu dobu z těch tisíců kilometrů linek postavili pár set, což je taky určitý důsledek toho NIMBY, Never in my backyard. Takže tohle to je jeden z klíčových momentů a samozřejmě my musíme postavit v těchto podmínkách svou energetickou bezpečnost a ta stojí. To velké varování z toho MAFu, toho ČEPSu je, že tam je řádově nepokrytých 100 dní, což já si vůbec neumím představit, že bychom s něčím takovým vůbec někdy pracovali, s takovýmhle číslem. Není tam napsáno, jak to řešit, kromě toho udělejte kapacitní mechanismus. Ale energetická bezpečnost něco stojí a ta krize, proč tady i vznikla, bylo to, že všichni jsme si zvykli na levnou elektřinu na spotovém trhu a prostě i ty průmyslové podniky, a my máme své průmyslové podniky, taky provozujeme, se prostě na to spolehli a když přišla krize, tak najednou zjistili zhruba, že ta elektřina stojí, já nevím, třikrát, čtyřikrát tolik. A to je to, co říkám, musíme se vrátit prostě k těm dlouhodobým PPAčkám, Power Purchase Agreementům na obstarání energie. Pokud do toho chce vstoupit stát, tak má dneska jediný dva instrumenty, to je kapacitní mechanismus Contracting for Difference. A když mluvíme o dotacích, tak ten stát si na ty dotace musí vydělat. Teď my už dneska platíme na ty obnovitelné zdroje 45 miliard ročně, v době, kdy v roce 15 říkali, že nebudou potřeba žádnou podporu a dneska chtějí investiční i provozní podporu i při těch levných cenách, tak je asi něco blbě. Promiňte mi to, že to takhle řeknu. Pardon, při těch vysokých cenách, jasně, omlouvám se, děkuju. Ale prostě nejsou schopní se sami v tuhle chvíli prostě proti tomu trhu vůbec uživit. Takže jsme ten systém prostě přehráli a v tuhle chvíli na něj zaplatíme. A poslední moment je ten, že ten redispatch, který se tu odehrál v to pondělí, když si ho vynásobíte potom z hlediska, bych řekl, té křivky, kterou tady máme v Čechách, spotřební, řekněme s minimem 5 GW a s maximem 12 GW, nějaká střední hodnota využití výkonu bude kolem 7-8 GW. A vy povolíte a dáte příslib výstavby 22 GW. Bez toho, aniž byste vyřešili agregaci, akumulaci, a akumulace nejsou jenom baterky, jak si někteří hloupě myslí, tak já nedovedu pochopit, proč dneska, když mají šanci hrávnout do modernizačního fondu, nenastavějí podmínky, že dotaci dostaneš za podmínky, že tě odstavím a nebudu ti kompenzovat. Já jako Jirka Fajs nechci platit prostě tyhle kompenzační peníze a nikdo se mě na to neptá. A nebo podmínku, že postavíš 30% akumulace k tomu soláru. To jsou přece kroky, které můžou udělat hned teď a dneska a všichni. Děkuju. Pane Havlíčku, přál jste si reagovat? Já vás ještě, než vám dám slovo, jenom se musím omluvit, protože naše hodina už se pomalu chýlí ke konci, tak jestli bych vás mohla potom poprosit, jestli byste se mi vystřídali u mikrofonu a snad vás požádám o nějaký optimistický výhled do budoucna. Děkuji. No tak já to shrnu. Takže my politickým rozhodnutím v rámci Evropské unie vytvoříme naprosto brutální tržní nástroj, kterému říkáme emisní povolenka. On je tržní, to je nepochybně tržní, ale podívejme se, jak funguje tržně. Evropská komise ještě před 2 roky odhadovala, že v současné době bude stát 30 euro emisní povolenka. Dnes stojí 90 až 100 euro. Takže tímhletím tržním nástrojem odstavíme ty tradiční zdroje a řekneme si, ano, to je ta dekarbonizace. Já tomu rozumím. Čím to nahradíme, když jsem se na to ptal, tak zde padlo, ano, můžeme to nahradit třeba plynem.
tak si to pojďme doříct s tím plynem. Tak ruským v dané chvíli to je asi nereálné, takže ten plyn, protože norský plyn nebude stačit s tou kapacitou, tak ho sem budeme dovážet. Jasně, dobudovala se plynová infrastruktura pro LNG a tak dále. Odkud ho vozíme? Vozíme ho z Kataru, vozíme ho ze Spojených států a tak dále. Tak se jenom podívejme, prosím pěkně, na tu uhlíkovou stopu toho plynu, který je tady v uvozovkách méně závadný než to uhlí, než to sem dovezeme na těch tankerech z těch Spojených států. A ještě se díváme na to, že tady platíme za ten plyn čtyřnásobně než ve Spojených státech a říkáme si, už to není desetinásobně, už je to jenom čtyřnásobně, je to skvělé. A celé si to shrneme tím, že to bez problému nakoupíme z toho Německa, když tam zafouká, fajn, ale podívejme se na ten průřez těch jednotlivých zemí v roce 30, 35, 45 a 40, protože všechny dekarbonizují, kdo bude mít přebytek a kdo nebude mít, jinými slovy, kdo bude exportérem a kdo bude importérem. A zjistíme, že těch importérů bude výrazně, výrazně více. Francie samozřejmě bude držet prapor v ruce jakožto exportér kvůli 56 blokům. A teď si to jenom dopočtěme, jak to ve finále dopadne na cenu a jak to dopadne na ty vlivy toho politicko-ekonomického charakteru, co třeba nastalo v tom minulém roce. Já si myslím, že jsme se úplně zbláznili a říkáme si, tak to celé zadotujeme. To přece není normální, tohle nemůže dobře dopadnout. Nezlobte se na mě, to bude velký průšvih. Pane Tykači, jestli vás můžu poprosit o závěrečný komentář. A optimismus? Tak já optimistického mě opravdu nenapadá nic. No. Nevím. Já prostě komentář vám můžu říct, nedívejte se na svět očima megawatt hodin, protože prostě vás to mate, ty měsíční nebo roční bilance. Prostě elektřina není plyn nebo voda nebo benzín nebo ropa, který se dají skladovat. Prostě elektřina je zvíře, který musíte vyrobit a v tom okamžiku spotřebovat. A dívejte se na to megawatt hodinama, a ne teda megawattama, a ne megawatt hodinama, ale optimismus nemám. Možná pan Břežák. Tak já bych vykompenzoval pana Tykače, tak já budu mít dvě optimistické zprávy. Za prvé, dobrá zpráva je, že fotovoltaika vyrábí více v létě, a vítr vyrábí více v zimě. Tak v tomto smyslu jsou kompatibilní a dává nám to možnost přece jenom to nějak lépe překlenovat. Určitě jako zapotřebí se dívat na ty megawaty, na každou hodinu separátně a z toho činit závěry, ale akorát jako tady ty dva se dobře doplňují. Tak to je první dobrá zpráva, doplňují se. A druhá dobrá zpráva, tak jak je dneska cena elektřiny, my už si libujeme, jak je jako nízká, jo, ale ona furt je. Kdyby to bylo před třema rokama, tak jako šílíme z toho, jak je drahá. Předchozí maximum bylo v roce 2008, bylo to 90 euro a všichni z toho omdlévali, teď máme jako výhled 140, za dva roky 111, furt jako extrémní hodnoty. Ale co je jako dobrá zpráva, že toho zemního plynu je po celé země kouli jako habaděj, ten je všude. Takže nemine měsíc, aby jsme nečetli o tom, že padlo finální investiční rozhodnutí terminus technicus a že někdo zainvestuje jako tu 2 miliardy, tu 4 miliardy, tu 10 miliard dolarů do těžby, do toho, aby si koupil tanker, do toho, aby si koupil skapalňovací jednotku. Takže toho zemního plynu, až všechny tady ty inženýrské projekty doběhnou, bude habaděj. A inženýrský projekt to je vždycky 3 až 5 let, rok už máme za sebou, takže 2 až 4 roky. A jak toho plynu bude hodně, tak on bude zlevňovat. Už je to vidět na těch forwardech. Takže tím, jak on bude tlačit na ty ceny, tak pro nás jako to třeba není úplně jako zrovna příjemný pocit, ale jako pro koncové spotřebitele ta cena elektřiny díky poklesu zemního plynu bude klesat. A to je druhá dobrá zpráva. Díky. Ta ekologie, to je jako další téma, jak jsme se domluvili Jo. On pořád ten plyn, i když se sleduje ekologie tankerů a tak dále, takže v zásadě nechcete, aby vám plyn unikal, poněvadž tuším, že v koncentracích 4 až 15% to dělá exové prostředí. Jo. Tak jako si hodně hlídáte, aby vám ten plyn neutek. V tankerech samozřejmě vám moc jako neutíká. Otázka, jak je to v těch nalezištích. A zase jako ne, že by tady ten problém byl neznámý. Jo. Tady to se sleduje, z každý družice dobře vidíte v tom spektru, co tam jako pohledujete. A lze dopátrat, kde jsou úniky plynu, takže má smysl tady potom jít a omezovat úniky plynu tak hodně, jak to jde. Ale dlouhodobě, kdybychom se bavili opravdu o tom hodně dlouhém konci, já nevím, 20-40, tak tam pravděpodobně už může nastoupit ten zelený vodík.
Ne, já nemyslím únik plynu na tankeru, já myslím tu ekologičnost toho té přepravy na tom tankeru. My tady jsme před hodinou řešili, že se nebudou vyrábět malý auta kvůli CO2 a porovnejme si malý auta a tankery. To je největší průšvih, letadla a tankery. A o tom jde. My děláme ekologické opatření proto, aby jsme si sem nejneekologičtější dopravou na světě, co je tankerem, dováželi zemní plyn, který se vytěží někde ve Spojených státech. To já bych teda oponoval, co se týče tankeru lodní přepravy, teď přeci tady se uvažoval o tom, že se tady postaví kanál Dunaj-Odra-Labe nebo cokoliv. Jako lodní doprava je, domnívám se, jedna z nejekologičtějších, jaká může být? Panové, já musím krotit tuhle přestřelku a poprosím o závěrečné slovo pana Budinského. Tak já tady reprezentuji důlní a naftový průmysl a musím říct, že musíme vidět primární energii. A v primární energii na světě 80% primární energie poskytují fosilní zdroje. A je to tak po celá ta léta toho zeleného šílenství, protože všechny ty nárůsty, byť to zelené narůstá, ty fosilní to dohánějí. A Čína spotřebovává polovinu světového uhlí, už je to 8 miliard. Česká republika z těch fosilních zdrojů má jenom to uhlí. A buďme šťastní, že ho pořád ještě máme. Důl Vršany může těžit do roku 2055. Lombílina může těžit do roku 2055. Ty doly jsou ve vynikající kondici. Mají vyřešené střety zájmu, mají vyřešenou komunikaci se svými sousedy. Když tam někdo protestuje, tak jsou to mladí lidé z Brna nebo z Prahy. Ty místní lidé naopak jsou neradi, že tam někdo narušuje tu dobrou spolupráci a tu koexistenci, která tam je, protože v těch regionech to vytváří významnou zaměstnanost. A samozřejmě další věci. Čili uhlí máme a až přijde na ty nejtěžší chvíle, a já si ještě z dětství pamatuji, kdy byly výluky, kdy prostě se vypínala v závodech elektřina na hodinu, na dvě, až tyhle věci dojdou, až přijde to válečné řízení, tak prostě to uhlí tady máme a budeme ho mít do té doby, než přijde nějaká rozumná a ekonomická náhrada. A ta tady zatím vydefinovaná není, protože i ten plyn je fosilní palivo a jakmile uhlí skončí, bude další na řadě toho zeleného aktivismu. Děkuji. Pane Fajste, váš výhled do budoucna v kontextu naší debaty? Jo, pozitivní. Každá krize přivádí nové investory a příležitosti určitě budou. Samozřejmě bude to otázka peněz. Teď dneska střílíme do toho chudáka Pavla. Ale na druhou stranu, Pavle, kdyby sluníčko svítilo těch 1100 hodin v České republice, tak jak to máme uvedený, a vítr foukal těch 2100 hodin a nikdy se spolu nepotkali ve výrobě, tak si pořád na 3200 hodinách a 5500 hodin ti chybí. A tam je ta obrovská příležitost, kdy si myslím, že se najdou investoři. Ale jedna věc, jako kterou musím říct na ten závěr, je to, neber si mikrofon, lidi, jako kdy uvádíš chybné informace, mateš publikum. Nematu to, mateš ty celou dobu. To je jedno, kdyby to bylo o 500 hodin víc, tak je to prostě to rozložení v čase. Braňme se těm nevratným změnám. To je i třeba to zablokování té těžby v Čechách. Protože já jsem tady zmínil tu Anglii právě proto, že začali někdy v roce 2005-2007 o tom přemýšlet, a teprve dneska to všechno dobíhají, ale na to není jenom o té energetice, ale to je změna prostě daňových zákonů, veškerých těch souvislostí kolem toho. A nakonec ty Britové byli rádi, že jsme tam ty uhelné zdroje ještě nějakou dobu provozovali, protože opravdu za to v tu chvíli neměli náhradu a já si myslím, že tohle to nás prostě čeká. Tak si to nezablokujme. Druhá věc, pojďme urychlit to investorské prostředí, protože investorské prostředí s instalací malých fotovoltaik na střechy není to, co asi vyřeší energetickou bezpečnost českého státu. A co mě teda fatálně mrzí, že místo toho, aby jsme si skutečně dali dohromady tu legislativu, to prostředí, ten nový energetický zákon, který jsme začali přát hodně dlouho před covidem a současná vláda ho dala do vládního prohlášení, aby ho následně strčala do šuplíku. A promiňte mi, to tendenčně řeší prostě populární témata, na kterých si myslí, že někteří vytlučou politické body a neřeší to jako systémovou změnu, je ten nejhorší průšvih, který nám prostě dohoní. Takže možná někomu vyhovíme dneska, zavedeme komunitní energetiku, která bude mít velký daňový únik, navíc to není dobře definovaný, ale tomu nebrání. Komunitní energetika tu byla, bude a musí být. Je to součást systému
Ale to, že jsme se úplně vykašali na zavedení těch mechanismů, které se v Evropě dohodly a my jsme k ním přistoupili a schválili je, to si myslím, že je ten největší průšvih. A od toho se odvíjejí ty CFDčka, PPAčka, kapacitní mechanismy. Na to my nemáme naši vnitřní legislativu vůbec připravenou. A tam, kde já vidím to. Ale nicméně vidím pozitivně, že vždycky se dá investovat a nejlepší pro investici je deficitní trh. Děkuju. Pane Řežábku, byl jste jmenován, ale už prosím jenom v krátkosti. Já bych jenom chtěl technické upřesnění. 1000 hodin fotovoltaiky za rok, to je prosím pěkně inženýrská zkratka. Je velmi používaná a velmi správná. Jestliže máte 1 megawatt, tak vám za rok vyrobí 1000 megawatt hodin. Ale neznamená to, že vyrábí 1000 hodin na maximum. Znamená to, že asi 2300 hodin vyrábí víc než 20%. A podobně je tomu u větrných elektráren. Zase 2000 hodin za rok je správně, 1 MW ve větru vám vyrobí 2000 MW hodin, ale ten vítr vyrábí nad 20%, aspoň 4000 hodin. Jo, takže ono to, když to Jirko takhle posčítá 4 a dejme tomu, že tam nějaký překryv, tak je to ne 6, ale 5000 hodin nebo 4000 hodin a ten zbytek teprve musím řešit. Díky. A furt je to kolik ze 100 terawatt hodin, který potřebuju minimálně v té soustavě? Pavlíku, proberte se. Mimochodem, víš, co by to mě bude zajímalo? To long term, long term, to bude to jádro. Krásně, krásně, krásně o tom mluvíme, ale jsem pidi akcionář ve srovnání jiným a ČEZu. Strašně by mě zajímalo, jak ČEZ vyhodnotil návratnost svých investic do retrofitu uhelných elektráren a nových hnědý uhelný elektrárny v kontextu nové strategie. Určitě jste investorovi už ty peníze vrátili v očekávaném výnosu, že jo? Tak já jsem rád, že tady to bývalý šéf strategie zmiňuje a všechny ty čísla má Jirka. Pánové, já vám moc krát děkuji za debatu o konci uhlí. Debatoval Karel Havlíček, místopředseda sněmovny a bývalý ministr průmyslu a obchodu a dopravy. Pan Pavel Tykač, majitel skupiny Seven, dále Pavel Řežábek, hlavní ekonom skupiny ČES, pan Vladimír Budinský, prezident zaměstnavatelského svazu důlního a naftového průmyslu a v neposlední řadě pan Jiří Feist, tedy člen představenstva EP Power Group. Pánové, já vám moc krát děkuji za debatu a budeme pokračovat v diskuzi, která se týká jádra.
poprosím pana Marka, aby se posadil. Takže já ještě jednou zdravím a vítám vás u posledního panelu, kdy se budeme věnovat jaderné energetice, ale tentokrát oproti naší minulé konferenci se podíváme na takové odbornější téma, o kterém se hodně v poslední době diskutuje, nebo jsou s tím spojovány i nějaké naděje v rámci těch pesimistických vizí, ke kterým jsme se dostali v minulých panelech. A je to téma malých nebo menších modulárních jaderných reaktorů a do jaké míry tyto menší modulární reaktory mohou představovat cestu nebo jednu z variant, která umožní českou energetiku nějakým způsobem transformovat i tak směrem, řekněme, k bezemisnosti. A když jsem tady předtím žertoval o těch starších bílých mužích, tak vidíte, že tady máme sice bílé muže, ale jsou z velké části mladí, mnozí z nich, tak to jsem rád. A přivítal bych teda všechny panelisty a samozřejmě máme tady dámu, mladou, a rád bych tady přivítal Jiřího Duspivu, manažera pro rozvoj podnikání Centra jaderného výzkumu v Řeži u Prahy. Dobrý den. Zuzanu Logier, Associated Partner EBDOR France. Dobrý den. Jiří Marek, prezident spolku jaderní veteráni a taková věrná stálice našich konferencí. Dobrý den. Ondřej Novák, odborný pracovník katedry jaderných reaktorů Fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské ČVUT. Dobrý den. Jiří Ondruška, vedoucí strategie a výzkumu v jaderné energetice Ministerstva průmyslu a obchodu. Dobrý den. A Jakub Líman, manažer útvaru programu SMR, což jsou tedy zřejmě ty menší modulární reaktory z ČEZu. Takže já bych vlastně začal tím, a možná bychom mohli začít na pravém křídle. Jak se definuje, a prosím tady stručně, aby jsme se zase nezapovídali u toho moc, jak se tedy definuje ten malý reaktor, jak se definuje modulární reaktor, jak se definuje střední reaktor a z jakého pohledu je podle vás ta kategorizace tohoto typu vlastně jako důležitá. Jo? Takže poprosím tedy zprava. Malý modulární reaktor SMR je definovaný třema hlavníma aspektama, jednak tou svojí velikostí, která, když bereme tu definici Mezinárodní atomové agentury, je standardně říkána do 300 MW elektrických, ale ona sama agentura překračuje ten výkonový aspekt. Modularita, ta je chápaná všelijak u těch autorských organizací. Může to být více jednotek v jedné budově, může to být modulární koncept výstavby s těžištěm, nechci říct výstavby, ale řekněme té přípravy a instalací ve fabrikách. Ale ten nejdůležitější prvek, na který se často zapomíná takhle ve veřejné diskuzi, je důraz na pasivní bezpečnost. A vlastně v té agenturní definici se říká, že to jsou pokročilejší generace. Jo, řekněme pokročilejší designy, alespoň 3+ generace. Takže to jsou 3+ a 4. generace reaktorů, což znamená důraz na pasivní bezpečnostní prvky a inherentní bezpečnost, můžeme říkat, blbůzdornost. Děkuji. Chce to pan Ondruška doplnit? Já bych možná doplnil, protože tady mluvím dneska za MPO, který vlastně má dneska na starosti přípravu že my je definujeme pojet souladu s těmi agenturními věcemi, ne
Jestli bych mohl doplnit tady, jak to chápeme v ČEZu teda, tak pro nás jsou malé modulární reaktory, je to vybraných 7 typů vlastně, 7 designů, s jejichž autorskými organizacemi teď vedeme debatu, zaměřujeme se na ně, protože oni jsou nad 100 MW elektrických, což vyplývá ze zákona 367 přechodu k nízkouhlíkové energetice, která by nám v případě výběru jednoho z těch dodavatel vlastně dávala statut takzvaného oprávněného investora, který pak může používat určité výhody plynoucí z toho zákona právě. Například návratnou finanční pomoc a tak dále. Public purchase agreement, čili výkup energií. Takže to jsou lehkovodní reaktory nad 100 MW elektrických pro nás, tak jak je chápeme ve skupině ČES. Jenom ještě technickou připomínku, zkuste všichni ten mikrofon držet takhle, jako Karel Gott, nebo tak, jo. Ještě tedy doplňující dotaz, ona jaderná elektrárna, aspoň teda, jak já jsem měl jednou možnost poznat při exkurzi samozřejmě, je také parní elektrárna, je tam samozřejmě parní turbína. To se prosím vás týká i těch malých modulárních středně velkých reaktorů, že se předpokládá, že tam bude tedy parní turbína. Jestli může tedy pan Novák... Ano. No, ale jinak... Ne, ten samozřejmě se... Totiž u těch malých modulárních reaktorů, tak začíná tam trochu jiný způsob jako koncepce, jak se začlení do té energetiky. A u těch velkých jaderných bloků, tak jak je máme v současné době, tak to bereme takový jako jeden kus, který máme v té energetice, jako velký, opravdu velký, a je potřeba k tomu přistupovat jako k velkém výkonové jednotce koncentrované v jednom místě. U těch malých modulárních reaktorů samozřejmě ta představa je o tom, že se, jak mají menší výkon, tak se dají umisťovat do více lokalit z hlediska té sítě a z hlediska toho jsou vlastně blíže těm spotřebitelům a dají se tudíž využívat i z hlediska nějakého dodávání tepla a tak dál. Takže je tam ta myšlenka vlastně trochu jiná, než taková, jaká je u těch velkých jaderných elektráren. Já myslím, že už tomu není moc co dodat, že jo, protože tam je otázka, vždycky to je jaderná elektrárna a výsledkem je teda výroba elektřiny nebo tepla, která je dodávána. Že jo. Ta otázka velikosti a těch původních definičních parametrů, který uvedl vlastně Jakub už, jako, tak ta je tady jednoznačná, je to umožněno, řekněme tou velikostí toho výkonu je umožněno, že jsou dosahovány ty parametry třeba v oblasti pasivní bezpečnosti snáze i než u těch velkých bloků. Děkuji. Chcete to doplnit, paní Logie? Já myslím, že všechno už bylo řečeno. Děkuji. Možná bych k tomu ještě dodal jednu věc, a to je, že na ty malé modulární reaktory se musíme dívat z toho pohledu, že to nemá být náhrada energetických zdrojů za velký jaderný elektrárny, ale spíš doplněk. Podíváme-li se na potřeby české energetiky, a to nejenom elektroenergetiky, ale celkově energetiky, tak je to o tom, že krom výroby elektřiny a přenosové soustavy máme řadu průmyslových tepláren, průmyslových elektráren, máme řadu tepláren pro centrální zásobování teplem a i to jsou energetické zdroje, které říkáme, že chceme dekarbonizovat, ale podíváme-li se například na chemický průmysl, tak to jsou jednotky energetické zdroje někde v řádu od 30-50 MW tepelných do nějakých 150 MW tepelných. A asi těžko je budeme nahrazovat něčím, co je středně velký jaderný reaktor o výkonu 700 MW elektrických, to znamená bratru něco přes 2000 MW tepelných. Takže i tady je určitý prostor pro ty malé modulární reaktory, a to dokonce i takové,
které jsou pod tou hranicí 100 MW elektrických, o které se zajímá ČES, protože ten primárně v tuhle tu chvíli se kouká na to, jak nahradit uhelné elektrárny z hlediska produkce elektřiny. Děkuji. Tak já bych teďka se zeptal na otázku, zmíněno to bylo už v těch minulých panelech, ten not in my backyard attitude, tedy ten přístup toho, že nechcete ty věci na svém dvorku, tak objevily se v médiích představy, kde by mohly být ty lokace, tam, kde by investoval, pokud tomu rozumím, ČES, to znamená elektrárna Tušimice současná, tam Dětmarovice u Ostravy a Temelín případně. Tam samozřejmě je důležité to, jak už tady taky bylo zmíněno v minulém panelu, že tam je ta návaznost na ty rozvodné sítě, což je jedna z nejobtížnějších vlastně věcí, které se týkají rozvoje energetiky u nás vůbec právě i z tohoto důvodu. A lze tedy očekávat, že by kromě, kdyby se povedly tyto investiční akce, že by se ty u nás mohly ty modulární nebo ty reaktory rozvíjet i jinde, tedy jako mimo tyto bývalé elektrárny, třeba místo těch stávajících tepláren. Skutečně já se mimochodem jako dítě si vzpomínám, že jsem v televizi poslouchal, pan Marek se to bude pamatovat, že se uvažovalo ještě za minulého režimu například o jaderné teplárně v Mníšku pod Brdy, tam jak jsou ty železárny, a přestože tedy byl komunismus, tak bylo možné i tehdy zaslechnout proti tomu tedy hlasy, že takhle blízko hlavního města a tak dále. Ale jasně, tak to, jestli nám to teda můžete nějak přiblížit, jaké jsou, možná může pan Marek začít, jaké jsou možnosti kromě tedy těch lokací v těch oblastech stávajících elektráren ČESu. Tak rozhodně těch možností je víc a tady tyhle ty, jak už bylo řečeno, teda ty úvahy dřívější o různých místech vycházely z toho, že nebyly původně takové požadavky na bezpečnost. Já se domnívám obecně, že do té doby, než dojde k rozšíření a nasazování těch malých modulárních reaktorů, tak ty otázky bezpečnosti budou jednoznačně zvládnutelné, takže třeba ochranná pásma kolem těch elektráren budou malý, takže lokality třeba stávajících elektráren nebo případně některých velkých průmyslových závodů, ale to se může týkat maximálně nějakých hliníkáren, který tady nemáme, nebo velkých železáren Třinec, Ostrava, že jo, podobně, tak, nebo chemičky teda na severu, ale tam se to dá obsloužit přes ty lokality elektráren nebo lokality, které zbudou po tepelných elektrárnách. Tak jako to možné je, ty omezení právě pro ty velké bloky, pro ty obrovské bloky, velký výkonový, jsou daný třeba i geologickýma podmínkama, což tady v tomhle případě, když se jedná o desetinové výkony, nebo i na té lokalitě třeba v Temelíně může být, já nevím, maximálně 6000 MW, no tak to se pohybujeme vlastně na nějakých jednotkách procent u nějaké lokality jiné třeba. 170 megawattový zdroje jako ve srovnání s tímhletím, tak tam jako ta možnost je a obvykle vždycky u toho je třeba i to vedení vysokého napětí nějaká rozvodna, takže jsou tam výhodnější podmínky, ale obecně to vždycky, bohužel teda zatím platí to, že výběr lokality je podmíněn všemi podmínkami tak jako pro velké reaktory. Naše legislativa na to není ještě žádným způsobem připravena. Já bych se tedy zeptal pana Lízala za ČES. Očekáváte spíše, že teda ČES bude takovým, pokud se to vůbec povede tedy, takovým tím průkopníkem, že nejprve začne investovat a stavět ČES, pak případně se teda připojí další velké firmy nebo lokality nebo teplárny? Máme to v úmyslu. Jo, je to tak. Do těchto lokalit, o kterých jste mluvil, tak nás vlastně nasměrovali předběžný průzkumy, řekněme, který jsme si udělali interně mezi našima lokalitama, kde je vedení výkonu připravený, jo, protože přesně jak už o tom mluvili kapitáni průmyslu před náma, tak postavit elektrárnu je jedna disciplína, postavit k tomu infrastrukturu vnější a navazující je druhá, stejně obtížná. Jo.
Takže vytipovali jsme tyhle naše brownfieldy a geologické průzkumy nám dali jakýsi přehled předběžnej o těch top lokalitách. Jsou to ty dvě, o kterých se tady už skoro rok bavíme, Tušimice, Dětmarky a nějaký jsou záložní, to je Prunéřov a Ledvice. To jsou samozřejmě lokality z těch brownfieldových, které zasluhují systémovou elektrárnu nahradit zase systémovou elektrárnou. U těch menších, řekněme do těch 100 MW elektrických, nebo řekněme desítky a stovky MW tepelný, tak který by byly vhodnější pro, řekněme, okresní městečka a jejich výtopny nebo teplárny, tak tam bychom mohli narážet na otázky jednak ekonomický a jednak na otázky safeguards, zárukových programů. Protože když máme v republice dvě lokality, tak je to v pořádku. Když jich budeme mít jednotky, 8, bude to taky v pořádku. Ale když jich budeme mít 30, 40, tak exponenciálně narostou problémy s hlídáním jaderného materiálu a s přehledem státu o jaderných materiálech obecně. Jo, takže tam můžou být problémy tohoto typu. To se týká i bezpečnosti, takže možná kolega z Řeže by mohl doplnit. Kolega to správně naznačil, je to otázka obecně toho, jaký bude zvolený přístup například k střednědobému skladování vyhořelého jaderného paliva z těchto jaderných bloků, protože v podstatě, když si vezmeme, tak vlastní reaktor je jednojaderné zařízení, pokud budeme mít v dané lokalitě i nějaký sklad vyhořelého jaderného paliva, tak je to zase další jaderné zařízení a i na to by muselo procházet licenční řízení a podobně. Z tohoto pohledu my samozřejmě vidíme jako efektivnější, pakliže má stát zájem o realizaci náhrady stávajících fosilních zdrojů energie jadernými malými reaktory, tak pak vlastně centralizovat ty střednědobé sklady vyhořelého jaderného paliva. Na druhou stranu to přináší zcela novou bezpečnostní otázku, a to je transport vyhořelého jaderného paliva z energetických reaktorů, protože to je něco, co se v současné době v České republice neprovádí, protože obě stávající jaderné lokality mají svůj střednědobý mezisklad a tím pádem i tohle je prostě věc, která by se musela řešit. Ale z mého pohledu osobního si myslím, že by bylo vhodnější opravdu to někde centralizovat a tím vlastně zjednodušit a i pro lidi, udělat více akceptovatelným ten jaderný reaktor, protože ten, jeho bezpečnost samozřejmě je daná nějakýma systémama bezpečnostníma, koncepcí, designem, ale u toho vyhořelého paliva je to samozřejmě především o té vnější ochraně. A pakliže by to mělo být blíže aglomeracím, blíže zastavěným územím, tak pak samozřejmě je podstatně lepší, aby tam ty střednědobé sklady vyhořelého paliva nebyly. Děkuji. To bych vlastně chtěl ještě se zeptat, když teda dělali jste si samozřejmě, nebo děláte geologické průzkumy, ekonomické, prostě máte tam ty vazby na ty rozvodné sítě a tak dále, ale zabývali jste se už nebo ohledně těch lokalit také tou otázkou, jaká může být případná společenská reakce od místních lidí a jaké můžou v tomhle ohledu nastat scénáře, třeba i vlastně jako negativní. Možná můžou odpovědět i ostatní, jestli se k tomuhle chtějí. Já jestli můžu zahájit na tuhle diskuzi, na toto téma. Já si nejsem jistá připravenosti českých úřadů řešit projekty tohoto typu, protože aktuálně máme v České republice dva jaderné elektrárny, takže víme dva regiony, které přišly už do kontaktu vlastně s touhle problematikou, ale pokud hovoříme vlastně o několika desítkách, 8 kusů nebo i více, které by měly být rozesety po České republice, tak, pardon, už mě slyšíte.
Tak to je má otázka. No. A víme, že schvalovací procesy v České republice nejsou úplně nejkratší. A když tomu přidáme, že se jedná o jadernou energii, tak ještě je to o to komplexnější, takže suspense. No tak to je jenom to, co já jsem tam podotýkal, že prostě v současné době platí legislativa pro velké zdroje. To, co, jestli bych mluvil, to je dobrý point, ten problém hlavní, který tady v té diskuzi má zaznít, nejsou ty technikálie, ale je ta otázka vlastně státní správy a politické reprezentace, která se dlouhodobě ukazuje jako velice slabá. A když se podíváme na státní energetickou koncepci, kterou máme stále platnou, podle které se jako nic moc neudělalo, teď se připravuje nová a je otázka, jestli to nebude zase nějaký jako papír do šuplíku, tak je otázkou, co, jakoby, jestli reálně něco takového chceme, jestli tu vizi chceme realizovat, a to je potom dopad na ty úřady, abychom udělali kompetentní státní správu, což teda mimochodem vidíme dneska i u projektech větrných elektráren a fotovoltaických, že tam spousta věcí trvá. A ten aspekt té akceptace pak bude souběžně s tím, pokud ta politická reprezentace bude říkat jasně, že něco takového chce a nějakou cestou takovou se chce vydat, tak je může vést jaksi dialog s tou místní reprezentací, s těmi občany, ale pokud k tomu bude takový jako laxní přístup, jak jsme tady často zvyklí v těchto projektech, tak my tady můžeme vést technické diskuze a bavit se o tom, jak je to báječné a úžasné, ale nakonec to stejně doplatí na tom, že to bude čekat na dlouhé doby na razítka a na to, že ty místní politici s tím prostě nebudou mít chuť něco dělat. Já tady si můžu ještě doplnit. Já tam vidím ještě jednu takovou vlastně, co bych ráda zmínila zkrátka. Jeden z bodů je vlastně ověřenost technologie, protože Česká republika, která je malý stát, a otázka je, jestli si Česká republika raději nepočká, až jedna nebo více small modular reactors budou nainstalovány v Americe, ve Francii, a v takových, řekněme, vyspělejších zemích, které jsou přece jenom ve vývoji a napřed, je to spojené s financema a hlavně. A jestli teda si opravdu nepočkáme na to, až bude jedna zprovozněna minimálně, ověřená, abychom měli vlastně z čeho vybírat a rozhodnout se, tak tohle nám přijde nejbezpečnější, nejlepší a tak dále. Tak jestli můžu kolega zareagovat tady jasně, k tomu. A pak pan kolega Ondruška. Jasně. Tak tam jsou vlastně dvě věci, kterými sledujeme z hlediska vývoje těch projektů, těch autorských organizací, Ta první je licence v zemi původu, která by měla být alespoň na úrovni takové míry detailu, aby nám umožnila připravovat podklady pro povolení k výstavbě. A ta druhá věc je podmínka, že my bychom držíme pořád to, že nechceme first of a kind celosvětově, ale chtěli bychom být ten early follower a být první v Evropě ideálně, jo? Minimálně první brownfield v Evropě. A podmínkou vlastně rozhodnutí, takový to final decision o zahájení výstavby, by pro nás mělo být podmíněno pokročilejší fází výstavbě prvního svého druhu. Aby jsme věděli v podstatě, do čeho jdeme a jestli už a ten dodavatelský systém toho hlavního dodavatele má vychytaný mušky nebo ne, nebo nějaký, s jakýma otázkama se budeme vlastně potýkat během, řekněme, realizace, jo? Vypouštění těch velkých peněz. Takže tyhle dva streamy sledujeme. Díky za slovo. Já bych jenom tady tohleto doplnil, aby tady zazněla i ta skutečnost, že za MPO připravujeme plán uplatnění malých a středních modulárních reaktorů v České republice, což je, řekněme, ten dokument, který dneska má zhrnovat ten stav poznání v oblasti malých a středních reaktorů v České republice. Je založen na spoustě studií, například díky UJV, který i nám v rámci technologické agentury zpracovávali podklady. A tenhle ten dokument vlastně má deklarovat ten zájem, pokud ovšem vláda ho projedná souhlasně, na výstavby malých a středních reaktorů.
reaktorů. A samozřejmě s tím se váže právě potom ta další konsekvence ohledně přípravy legislativy. Ta už je připravována dneska, protože i v kontextu velkých jaderných bloků potřebujeme, řekněme, úpravy stavebního zákona, určitou úpravu atomového zákona. Probíhá něco jako jednotné environmentální stanovisko, což by měl být zákon, který zase ulehčí s ohledem na životní prostředí a na veřejný zájem tyhle ty vybrané typy staveb. Takže několik procesů dneska běží a možná ještě bych se krátce dotknul té technologie. My samozřejmě asi nemůžeme čekat, co se odehraje, nicméně můžeme k tomu dneska přistupovat na základě takové takzvané obálkové metody, co víme, co známe. A ta ambice, že bychom měli v České republice něco dřív než ve světě, například v Americe, v Kanadě, kde dneska jsou tyto projekty ve výstavbě, tak je příliš ambiciozní. To znamená, my v době, kdy, řekněme, budeme ve fázi před finálním investičním rozhodnutí, tak už budeme mít daleko víc informací než dnes. Ale to neznamená, že bychom dneska měli zaspat a čekat na to, co se bude dít. Jestli můžu ještě dodat jednu věc, a to je, podíváme-li se na již zmíněnou poznámku, že malé reaktory dneska můžeme vlastně licencovat pouze podle stávající legislativy, která je pro velké reaktory. Změny legislativy nelze očekávat v řádu kratším, než jsou 3-4 roky, takže pokud bychom i dnes řekli, ano, jdeme do toho a máme vybraný tento konkrétní typ, tak stejně vzhledem k procesům, které v rámci licencování a získávání jednotlivých povolení prostě musíme proběhnout, tak bychom to stejně nestihli dřív, než co jsou dneska už vlastně v pokročilé fázi realizace projekty, ať už v Kanadě nebo ve Spojených státech. Takže obavu z toho, že bychom u nás měli first of a kind některého z těch sedmi designů, o kterých uvažuje ČES, a ČES v tomto ohledu bude určitě tím prvním, kdo to tady zrealizuje, protože i kdyby se dneska rozhodl někdo další, tak ten ČES prostě nepředběhne. I z toho důvodu, že ČES je vlastně jediná instituce, která tady má vybudované kapacity a kompetence k tomu, aby mohli vlastně připravovat a provozovat jaderná zařízení energetického typu. Mimo to samozřejmě jsou tady výzkumné reaktory, ať už v UJV Řeš 2, nebo na fakultě výzkumný reaktor Vrabec, ale to neberu za energetické reaktory a tam nejsou ty kompetence až tak zásadně potřebné. Nemáte tam tu turbínu, že jo, v Řeži, nebo máte tak? My tam tu turbínu nemáme a to jsem chtěl poznamenat, u těch malých reaktorů vlastně ani všude by být nemusela, obzvláště u těch menších, a to za předpokladu, že by to použití toho reaktoru bylo čistě například pro využití procesního tepla například v průmyslu nebo tak, pak tam ta turbína samozřejmě být nemůže. Ale s největší pravděpodobností u většiny nebo skoro u všech bude, protože je samozřejmě podstatně výhodnější mít tu možnost té variability a určitého balancování mezi produkcí elektřiny a využitím toho procesního tepla. Právě s ohledem na to, aby nemuselo docházet nějakým změnám výkonu reaktoru, protože vždycky je ekonomicky nejvýhodnější, aby běžel na nominální výkonu. To je velice zajímavý. Můžu doplnit? Jasně. Maličkost? No. Tohle je naprostá pravda, že jednou z věcí, která odlišuje velký reaktory od malých, je víceúčelovost těch malých. Jo, typickým příkladem teďko jsou firmy Energy, Estonci, kteří připravují, mají v plánu 4 reaktory, 2 na elektřinu, jeden mám tušení na vodík a ten čtvrtý amoniak, výroba čpavku. Takže jenom podporuji tu víceúčelovost a to více využití. Samozřejmě bavíme-li se o produkci vodíku, pak tady je nezbytný ještě zmínit jednu zásadní věc a to je to, že v řadě nejrůznějších vizualizací se dávají ty moduly pro výrobu vodíku hned vedle těch reaktorů, ale myslím si, že to nikdy tak nebude, protože vodík, jak víme, tak při vyšších koncentracích je explozivní plyn,
za přítomnosti dostatečného koncentrace kyslíku. A právě z hlediska jaderné bezpečnosti se posuzují externí vlivy. A toto by byl jeden z zásadních externích vlivů, který by vlastně jakoby to eliminoval. Takže lze očekávat, že ta produkce vodíku by byla, řekněme, v nějaké přiměřené vzdálenosti k tomu, aby jakékoliv případné potenciální rizika plynoucí z toho vodíku neohrozily ten jaderný reaktor. To je věc, na kterou veřejnost vůbec není ještě připravená na tu výrobu vodíku tohoto typu, nebo co by to obnášelo. Já bych se chtěl zeptat na ta zpoždění a zdražování. Já si pamatuju, před pár lety, to byl ještě Trump prezidentem, byl tady na návštěvě České republiky Rick Perryho, ministr pro energetiku. Ne, že by tomu nějak moc teda rozuměl, on byl předtím guvernér v Texasu a spíš byl přes ty křesťanské hodnoty, ale ten tady na to téma přednášel a říkal, to už budeme mít za 2 roky, prostě ty malý reaktory, že budou už fungovat a tak dále. Takže to není teda úplně správný teda benchmark, ale proč to má pořád všechno takové zpoždění a souvisí to vůbec s tím celkovým zpožďováním a zdražováním všeho ohledně jádra? Kdybych to uvedl do kontextu, někteří lidé tady říkají, že kdybychom si teda přešli na chvíli k velkému jádru nebo teda do souvislosti, tak teďka, když se odevřel ve Finsku odevřela ta elektrárna, že teďka už to půjde, já to nejsem schopný nikdy vyslovit správně, takže že už to teďka půjde jako rychlejc a ta cena půjde jako přece jenom jako dolů, protože nějaká byla to nová generace a teďka se to rozeběhne. Čekáte tohleto jakoby prokletí té jaderné energetiky v tom zpožďování všeho a v tom zdražování všeho, že se to bude týkat i těchto menších reaktorů, nebo můžeme být, jak jsme tady v minulém panelu na konci kolegyně vyzvala k optimismu, tak čekáte tady něco optimističtějšího nebo rozumnějšího? Tak já jsem právě se chtěl vrátit, protože to bylo avizované k té finanční stránce, že jo, a jako jak vypadaly ty předchozí dva panely, s tím pesimismem, tak bych chtěl do tohohle panelu také jaksi vložit něco pesimistického. Jo. Nalít pesimismus dožil, že jo, jak jsme přesně ujasnili. Ono je to opravdu tak, že vlastně slibem nezarmoutíš a jestliže Rick Perry kdysi co si říkal, tak to bylo v duchu toho, co říkali i ti vývojáři americký, protože jejich teda z hlediska prosazení nejpokročilejší projekt je ten NuScale, který už má licenci amerického NRC. Jo, to byl to dlouhodobý proces, prostě za šílený peníze, řádově nějaká miliarda dolarů. Takže licence třeba u nás z UJB, já si to vůbec nedovedu představit, jo, to je jenom poznámka mimo, ale NuScale před 4 rokama nebo před 5 rokama tady dělal spanilou jízdu po Evropě, kde slibovali parametry jako finanční, opravdu neskutečný. Jo. Jestliže já ty čísla teda, abych se tak úplně z hlavy nepamatuju, jestliže se nejlacnější elektrárna mimo čínský území pohybuje na úrovni 4,4 milionu euro na instalovanou megawatt, na instalovaný megawatt, to je baraka teda v Emirátech, a Olkiluo to třeba, to zmíněný, je o 50% dražší. Jo, tak ty Američani tehdy slibovali cenu na úrovni toho baraka, ty elektrárny. V současné době je to nejméně 2x víc. Jo, už oni revidovali ty čísla, vydávají a nejméně 2x více, jo, což znamená, že se to vlastně stává nekonkurenčně schopný z hlediska výroby elektřiny. Takže to je otázka jako jiného zájmu, jestliže tam bude ta kogenerace, teplo a tak dále. V současné době teda popravdě řečeno z těch nových instalací malých modulárních reaktorů funguje jedině ten Ritten 200 v PVKu na Sibiři, ruskej. A ten důvod je jednoduchý, tam jsou prostě nějaký, já nevím, uhelný nebo zlatý doly nebo výbuch, co.
A to je oblast, která prostě tam se elektřina vyráběla diesel generátorama. No, takže oni udělali jakýsi reaktory, odvezli je tam na lodi, na pontonu, to tam stojí v přístavu a zásobuje to tu oblast, protože to jinak nejde. Je to lacinější než ty diesel generátory, ale sami Rusové řekli, že to je třikrát dražší než velký reaktor, jo? Než elektřina z velkého reaktoru. Takže to je veliký problém a v podstatě zásadní problém z hlediska těch financí, který nahrává teda těm, v tuhle chvíli nahrává těm malým reaktorům, spočívá v tom, že se říká, no ono to není tak moc peněz, tak oni na to ty banky půjčejí, že jo. Protože půjčit na velkou elektrárnu za 200 miliard, to už prostě si žádný bankéř nedovede představit, protože současní bankéři jsou v zajetí ESG, takže hlavně hrajou golf a podobně, že jo. A teprve, až když za nima někdo přijde s tím, že má teda backovaný projekt, státníma dotacema, no tak ho milostivě podepíšou mezi teda jednotlivýma jamkama, teda jak se pohybujou na tom golfu. Jo. A dřív jako ty bankéři teda tomu rozuměli a všechno to bylo jako míněno před třeba 50 lety, když začala jaderná energetika, nebo 70 snad v Americe, tak to jako šlo mnohem jednodušeji, že jo, protože tam ten soulad mezi inženýrama a bankéřema byl asi jako větší, protože když se za 10 let od té doby, co začaly lítat první rakety do vesmíru, procházel Neil Armstrong po měsíci, že jo, tak jako ty bankéři věřili těm inženýrům, jo, to teďka nevěří, protože navíc ty bankéři mají za partnery už jako na Evropské komisi a podobně, gynekoložky, právničky, učitele francouzštiny a podobný, to už tady, myslím, padlo, Jirka Fajs něco takového řekl, takže ten problém je v té jednotkové ceně, tam jako to je, si myslím, že to furt je jako relativně horší a jestli se to bude zlepšovat, je teda otázka, protože těch projektů je hodně, zatímco třeba u těch velkých reaktorů, Francouzi v tuhle chvíli mají rozjednaných 6 velkých reaktorů v Indii, mají jednoznačný závazek postavit 6 nových reaktorů ve Francii plus 8 dalších, 4 v Británii a usilují o další zakázky, tak to už je prostě mašina, která když se jednou rozjede, jo, tak to opravdu bude lacinější než ten první v tom Olkiluoto. Jo. To asi je jasný každému, že jo. Jestliže v tuhle chvíli existuje, jak říkal Jakub tady prostě, že to je 7 takových vybraných, kolik 7, že jo, je nejlepších těch vybraných výrobců, technologických na ty malý modulární reaktory, tak jako nikdo z nich nezvítězí natolik, aby prostě těch instalací dělal mraky. Sice třeba Poláci tvrdí, že jich budou stavět 27, že jo, ale to je takové jako sen prostě zase, jak říkám, slibem nezarmoutíš, jo, tak. Takže tam jako to taky může trošku fungovat, ta sleva z rozsahu, že jo, ale asi to nebude tak výrazný. Takže já bych poprosil teďka naše mladé křídlo. Já si myslím, že ta diskuze o té ceně je na jednu stranu důležitá, ale zároveň velice těžká. Zaprvé myslím, že nevíme, kolik to bude stát a nikdo nám to neřekne a je to věštění z kávové sedliny. Zároveň srovnávat, jakoby, že instalovaný výkon v Olkiluoto byl takovej a cena byla taková a teď jak to bude vypadat pro ty další bloky je také strašně těžké a velice, velice těžce odhadnutelné. A částečně to je motivované tou diskuzí o tom, že cena instalovaného výkonu a vyrobené elektrické energie z fotovoltaiky je taková a teď se to srovnává s tím jádrem. Ale ta diskuze musí být jako výrazně komplexnější a jak tady už bylo zmíněno například, co ty náklady na tu distribuční soustavu. Jak to jako připočítáme k té instalované ceně? Jo? Jak tohle to rozprostřeme do těch nákladů? Takže ta následná cena není vlastně jenom o tom, za kolik ta elektrárna vyrábí, ale toho zákazníka, toho konzumenta zajímají i ty další otázky. A jedno, jestli to platí stát, nebo to platí skrze ten účet o tu elektrickou energii, vždycky to někdo zaplatit musí. A ten třetí point tady k té diskuzi je ten, že vlastně můžeme se bavit o tom, co je ekonomicky úžasné, báječné, lepší, horší, ale nakonec je o tom kontextu té geografie a té lokality, jestli vlastně máme jinou možnost. A tam pak je otázka, co vlastně chceme, jakou máme tu vizi, jestli chceme dovážet všechnu elektrickou energii a rezignovat na to, že budeme nějakým způsobem soběstační nebo aspoň částečně. Jestli teda tu soběstačnost chceme, tak ji budeme muset za nějakou cenu zaplatit.
otázka bezpečnostních dodávek, závislosti na nestabilních státech, na režimech, kde vládnou princové nebo nějaké autoritáři. Nemusíme dovážet plyn z Ruska, ale tam, odkud ho dovážíme, tak často to není jakoby kolébka demokracie. Jo? A to nám prostě, to jsou ty aspekty, které do té diskuze musíme přijít a nakonec vlastně zjistíme, že nic nevíme a že nevíme, jak dál. Možná jenom doplnění k té ekonomice. Jistě všichni víte, že to nejdůležitější při stavbě jaderné elektrárny, tak jsou náklady financování. To je vlastně to, kolik já zaplatím té bance, na jedné straně za to, že mi půjčí ten úvěr, nebo jaký je jako v instituci. Druhá složka, která je méně vidět, je náklad ušlé příležitosti, který se skrývá v takzvaných vážených nákladech kapitálu, ale do toho teďka nechci zabíhat. To, co jsem chtěl říct, je, že už tady zazněly ty takzvané first of kind ve světě, což správně zaznělo, že ten new scale je vyvíjen dlouho, opožďuje se, prodražuje se. Tenhle ten projekt je opravdu dneska dražší významně, než se na počátku předpokládalo. Možná jenom pro kontext, ty informace, co dneska máme od výrobců, a nebudu je jmenovat, ty výrobce, protože samozřejmě tohle je nějaká důvěrná informace, ale pohybujeme se v řádu, který oni deklarují, a můžeme to považovat za nějaký marketingový údaj, ale pohybují se okolo 5 milionů eur za megawattu instalovanou, což je nějaký, řekněme, benchmark, od kterého se můžeme odpíchnout. Ten new scale, který vlastně dneska už dosahuje víc než 10 milionů eur za megawattu instalovanou, tak samozřejmě se významně prodražuje. A ještě bych se chtěl právě vrátit k té původní otázce toho, proč se to vlastně tak dlouho zdržovalo a proč ty projekty se natahujou a tak dále. Jedna z těch hypotéz, a já si myslím, že na ní něco bude, je, že posledních 10 let jsme byli zvyklí na tak nízké ceny elektřiny, že zkrátka nedávalo smysl vyvíjet tyhle ty technologie, které v základu budou dražší než to, co máme dostupno, ať už je založeno na fosilních palivech, obnovitelných zdrojích, na čemkoliv. Poslední 2-3 roky se dostáváme do situace, kdy naopak je tady ten druhý extrém, a to jsou ceny, jak už zaznělo, až 1000 eur za megawatt hodinu. A tady ta, řekněme, obava, já bych to nazval obavou, opět opodstatnila vývoj těch projektů, který nemusí být nutně tak levný ve výsledné ceně elektřiny, jako bylo v poslední dekádě, ale zkrátka je to nějaká sázka na určitou jistotu, na nějakou energetickou bezpečnost. Takže z tohoto pohledu vlastně můžeme se dívat na ty zdroje tak, že dneska je vyvíjíme dále, protože je tady ta obava z vysokých cen energií a znovu to právě akcelerovalo ten jejich vývoj. Takže to může způsobit, že ty projekty už nebudou dále prodražovány a opožďovány, ale skutečně se něčeho reálného dobereme. A nebude to jenom do ohledných oblastí Kanady a Sibiře, ale opravdu můžou fungovat v té síti po boku obnovitelných zdrojů, velkých zdrojů jaderných a tak dále. Tak to jenom pro kontext. Ještě bych chtěl možná zmínit jeden důležitý aspekt, který tady dneska málo zaznívá, a to je vlastně celoevropská legislativa, protože samozřejmě jsme součástí Evropské unie. Jeden z důležitých milníků byl zařazení jaderné energetiky nebo energie do taxonomie udržitelných financí. To znamená, dneska lze financovat z bankovního sektoru tyto projekty, nicméně bez určité státní pomoci je to natolik velká investice, že vám na to nikdo nepůjčí, pokud budete soukromý investor. Další věc je, a ta je relativně aktuální, v Americe zavedli takzvaný Inflation Reduction Act, který vlastně se snaží napumpovat peníze do ekonomiky a do ozelenění energetiky tak, že určitým způsobem zvýhodňuje právě třeba výstavbu malých reaktorů v areálech uhelných elektráren. Teďka bych neřekl přesně tu částku, jak je to dotováno nebo může být dotováno. Nicméně Evropa na to reaguje svým takzvaným Net Zero Industry Actem, a to je možná jeden z důležitých bodů, který se teďka projednává, byť ještě není finále hotovo. A ten vlastně zařazuje mezi technologie, které mají být v tomhletom podporovány, právě i malé a střední reaktory. Což může být docela důležitý odrazový můstek pro to, abychom i z evropských peněz tyhle ty technologie mohli za pár let dotovat. Tak to jenom pro uvedení toho kontextu, že nejenom OZE, ale dneska nemáme tu jistotu. Nicméně je tady vyhlídka, že by mohly být tímto způsobem podpořeny i malé reaktory. Děkuji, jestli můžu teda dámu, ještě dlouho nemluvila. Mluvila, nikdo mě neslyšel, protože jsem nemluvila do mikrofonu. Ne, já teda ještě k těm malým modulárním reaktorům bych se chtěla vrátit vlastně k jejich možnosti regulace jejich výkonu, hlavně teda v letních obdobích, kdy předpokládáme, že bude
můžeme produkovat více, než je třeba. A jak bude tohle řešeno? A jenom. Dobře, já jsem, nechme si tuhle otázku ještě za chvíli. A já bych teda ještě k té ekonomice požádal tady, dobře, tady bych, a pak pan Stěžu. Já bych k tomu dodal ještě jednu věc. Ono už to tady částečně zaznělo. Pro nás vlastně zásadní z hlediska produkované elektřiny a její ceny jsou vlastně složky, které ji tvoří. Jedno jsou palivové náklady, jedno jsou náklady na personál, na údržbu a podobně. A třetí je vlastně ta investiční položka. Plus k tomu samozřejmě je otázka ceny peněz. A to tady zaznělo, to je poměrně docela dost klíčové. Může to znamenat vlastně navýšení té ceny produkované energie třeba i o 100-200% v závislosti na tom, jak velké procenta úroků vlastně jsou. A v souvislosti s tím je i zcela zásadní otázka toho, co se stalo například na tom Olkiluotu, ale nejenom tam, a to je to prodlužování ty výstavby. A jeden z těch důvodů je i ztráta kompetencí, které vlastně v té Evropě, ale i v těch Spojených státech vlastně nastala, protože vlastně ten masivní boom výstavby jaderných elektráren ze 70. 80. let dozníval v 90. a pak se vlastně přestalo v podstatě stavět a vlastně ta generace těch zkušených pracovníků vlastně nám odešla v lepším případě do důchodu. A dneska vlastně, když znova začínali, tak vlastně ty kompetence úplně nebyly a celé se to posouvalo. Druhá ještě otázka tam byla právě taky už dneska zmíněný, a to je otázka v podstatě vyšších standardů na průkaz bezpečnosti nových jaderných zařízení. A to byl také problém na tom Olkiluotu, kdy v podstatě finský dozor Stuk vyžadoval v podstatě další průkazy na řadu prostě systémů, které dřív se prostě nedodávaly, nebyly součástí, a jenom jejich příprava, provedení, zpracování, předložení, posouzení prostě to celé prostě oddalovalo. A tam prostě se objeví ohromný problém, protože nám ale úroky narůstají, nám stále prostě běží, tím se nám to samozřejmě celé prodražuje. Na druhou stranu, zase měli jsme tady období, kdy úroky byly nula, skoro 10 let, že jo? Ano, byly, ale právě zde je docela zásadní to, že to jádro bylo do té taxonomie udržitelných financí zařazeno, protože tím pádem vlastně je možný si šáhnout vůbec na nějaké rozumnější úroky na té komerční bázi. V České republice naštěstí je to řešené mezi ČEZem a vládou pomocí smlouvy o financování, takže tady ten problém úplně nenastane. Ale chtěl jsem ještě zmínit, i ve světě byly ale realizace, které proběhly, jak se říká, on time, on the budget, to znamená na čas a v rozpočtu, což bylo například výstavba posledního pokročilého varného reaktoru v Japonsku od firmy GE Hitachi, které proběhlo opravdu ve velice krátkém čase podle harmonogramu a i podle rozpočtu. Ale bylo to díky tomu, že měli ještě stále ty kompetence. Takže kolega Lehman ještě, kdyby to doplnil, tuhle. Původní otázka byla, proč vlastně vývoj těch projektů jednotlivých nabírá zpoždění, typicky New Scale a podobně. Tak tady k tomu jenom poznámku. Od roku 2015, kdy běží konference o malých modulárních reaktorech na Fakultě jaderné fyzikálně inženýrské, tak tam bývá taková shrnující úvodní přednáška o stavu projektu a tam je vždycky uvedeno, kolik peněz napumpoval Západ do svých projektů. A závěrem bylo, a staví se Rusko, Čína a Argentina. Takže ono, když se chce všechno, jde jenom na tom Západě, zřejmě nebyl ten patřičný tlak na dosažení toho cíle. Jo? To je přesně to, co říkal Jirka, s tím, že byla nějaká malá cena na trhu, byla vyšší cena na trhu, ono to zahraje i s cílema těchto vývojových společností. A za mě teda upřímně, jako za Kubu Lehmana, ten trh
selhává i nízkou cenou, i vysokou cenou. Jenom teď se to nelíbí, tak teď se o tom často dozvídáme, ale ta nízká cena nedává impuls pro obnovu zdrojový základny a to je veliká chyba. Jo? Tam je to selhání, si myslím. Máme tady dotaz od ministra Mládka, než teda přejdeme k tématu, které nahodila Zuzana Logie. Děkuji za slovo. Já bych jenom dvě poznámky. Já jsem tady byl trochu vyděšen, když jsem zaslech něco takového, že jsem to správně pochopil, že často začne stavět v okamžiku, kdy to ještě nebude nikde hotový. Pokud by to tak bylo, já jsem to správně pochopil, tak bych silně doporučil prostudovat smutné zkušenosti, které máme v této zemi, a je to výstavba takzvaného minimilu v Nové Huti Klementa Gottwalda, tenkrát se to ještě jmenovalo. A to bylo v 90. letech, a tam takhle přišli a říkali, tohle to je, podobné řeči, tohle to je prima technologie, to nejsou jako ty těžké hutě, vy to tímhletím zmodernizujete, a bude to druhý projekt na světě, první je v Thajsku. V Thajsku nastala krize, z druhého projektu se stal první, šíleným způsobem se to prodražilo, pak to v podstatě zbankrotovalo, pak na nás klečela IFC, ať to zaplatíme, ten dluh zaplatí stát, protože oni ještě zafixlovali, předstírali, že ten hutní podnik tenkrát, že je soukromý, on nebyl. My jsme to teda ustáli, pak se dělala restrukturalizace. Doporučoval bych silně prostudovat tuhletu smutnou zkušenost, protože ten projekt je v jistém smyslu podobný. A pro mě by to teda vedlo k závěru, dokud ten dodavatel to nebude mít v provozu, nebude jasný, jak je to technicky, bezpečnostně, financování, tak vůbec to nedělat. To je jedna věc. Druhá věc teda, mě to bylo zajímavé, jak... To, že technicky jsou jaderné bloky malé lákavé, tak o tom už mě poučil v roce 2015 iránský minister energetiky, který říkal, že pro Irán je to skvělá cesta, že to teď konu žádný bušehry a že budou stavět po těch 100 MW, 200 MW a že se to takhle pěkně rozloží po té zemi technicky, že to bude fungovat. No fajn, jsem si říkal, v Iránu jo, ale co u nás? Přece v okamžiku, kdy bude vyhlášena nová jaderná lokalita, tak se zvedne neuvěřitelný odpor místního obyvatelstva, které to nebude chtít. A musím říct, že si to nedovedu představit v tuto chvíli stavět jinde než v areálu Temelína a Dukován, kde už ten odpor nebude takový, tam už holt ta jaderná lokalita je. A co mě k tomu vede, ty zkušenosti s tím jaderným zařízením, který je podle mě řádově méně nebezpečné, a to je to úložiště jaderného odpadu. Tam bych se teda taky poučil potom, až bude se hledat ty lokality. Protože to úložiště, to bylo smutná zkušenost. Jednak by bylo dobré, aby ti, co dělají ty technické návrhy, taky už od začátku přemýšleli o tom, jak to budou nějací ti politici prodávat. Protože u těch úložišť, tam to byl problém teda ještě z minulého režimu, že ti geologové našli 7 lokalit, kde je nejlepší šutr, kde se to nejlíp postaví, a tam se rozhodli, že to bude. A vůbec k ničemu jinému nepřihlíželi, jako například to, že to budou muset ty lokality taky odsouhlasit. Teď tuším, jsou ty lokality 4 a jsou jiný, než kterými jsme původně zápasili. Takže bych doporučoval, aby se hodně teda zabývali ti zúčastnění tím, kde se to bude stavět. Asi nejsnažší by mohla být lokalita nějaké bývalé uhelné elektrárny, kde ty představitelé těch místních samozpráv budou mít zájem na tom, aby se udrželo, ale i to bude vyžadovat dlouhodobou práci, možná ani ne tak s centrální vládou, jako to s těmi místními. Děkuji.
Já jenom teda ti rychle odpovím, protože tamto to si asi dobře nepochopil. Jakub Lýman říkal o tom, že rozhodně ne first of a kind, ale možná, že první v Evropě. A to znamená, že žádnej malej modulární reaktor se nebude stavět, dokud nebude fungovat od toho dodavatele technologie, ten first of a kind. Jo. Ne. Dobře, no tak Thajsko, že jo, a tady to má být Amerika, nebo něco, to už je jako jiný. A pokud se týká toho skepticismu ohledně té lokality, tak bych jenom připomněl, že ty uhelné elektrárny, to je to, co vlastně ty lokality, ty jsou jako navržený, a jenom takový, teď přidám optimismu, teda když jsem minule přidal pesimismu, tak v Jablonci nad Nisou před asi 8 lety nějaká energetická skupina velice prosazovala, že tam bude stavět právě tenhle malý reaktor jako místo teplárny, a měli to teda zmáklý i jako s úřadama a s lidma, dělali si tam nějaký průzkumy a fungovalo jim to dobře, jo? Protože to nebylo o té velké elektrárně, to nazývají my backyard, ale o něčem, co jako bylo předem naservírovaný těm lidem, že to je pro ně velice prospěšný, takže tam bych takový pesimista, jako seš ty, nebyl. Jo? A to úložiště, to si nechme na debatu, to ti vysvětlím, to je moje životní záležitost, jo? Tak to bychom tady byli ještě hodinu nejmí. Úložiště si třeba dáme příště. Tady kolegyně měla ten dotaz, tedy, na který bychom měli odpovědět, než skončíme, tedy ta moderace toho výkonu, nebo jak radši to formulujete jako odbornice, ještě vy. No zkrátka, možnosti regulace výkonu malých jaderných bloků v letních měsících převážně tady. Já si to ujmu jako zástupce univerzit. Ty dodavatelé tvrdí, že to bude. Samozřejmě, jakoby realita je otázka, než jsme to neviděli, ale ta regulace toho výkonu bude samozřejmě výrazně lépe než u té velké elektrárny kvůli jako na parametrům toho reaktoru. To, co je ale otázkou, je, jestli vlastně tuto regulaci my budeme chtít. My se třeba jako věnujeme docela intenzivně přípravě podkladů pro státní energetickou koncepci a sledujeme tam v jednom projektu, jak se bude vyvíjet ta energetika a jaké bude mít potřeby v tom roce 2050. A když třeba si řekneme, že potřebujeme, že máme v plánu 20% vodíku, který budeme v Čechách spotřebovávat, vyrábět z lokálních zdrojů, tak se rázem dostáváme jako k takovému energetickému hladu, že nic jako vypínání možná nebudeme dělat, protože jenom přes to léto, kdy teda bude mít té energie více, tak to budeme rvát prostě do vodíku, abychom měli ten vodík na zimu. Otázka je jako ceny, jo, jakolik to bude stát, ale Česká národní banka dělá predikci inflace na 10 let. Jo, dělat predikci něčeho takového do roku 2050, 2040, tak je velice, velice, jak říct, nebezpečné a zavazující. Jestli můžu teda ještě komentář, já už jsem to zmiňoval, ideální je provoz na nominálním výkonu, protože je to maximalizace využití potenciálu toho paliva a tím pádem vlastně redukce té složky nákladové na palivo. A pak je to opravdu otázka toho, že na té úrovni toho terciálního okruhu my budeme vlastně nějakým způsobem manipulovat s využitím toho tepla, respektive využitím té elektřiny. U toho vodíku samozřejmě přes to léto ta akumulace, pro mě je to furt otázka bezpečnosti, protože tak velké nádrže asi by úplně nebylo ideální z hlediska bezpečnosti. Ale samozřejmě nějaká manipulace s výkonem u těch reaktorů je možná, ale není úplně prostě z ekonomického hlediska preferovatelná. Je to otázka lepšího využití. Mohly by se tam promítat varovné filmy z havárie vzducholodě Hindenburg. Poprosím pana Ondrušku ještě. Díky za slovo. Já v podstatě část toho, co jsem chtěl říct, tak už zazněla tady z Jirkových úst. Já si nedovedu představit, že někdo investuje desítky miliard korun do zdroje, který potom bude jet polovinu své existence na poloviční nebo čtvrtinový výkon. Takže tady určitě je otázka spíš zamyšlení, jaká alternativa se k tomu výkonu nabízí, což může být vodík, syntetický paliva a tak dále. Takže to je ten jeden aspekt. A druhý aspekt, čeho já se trošku obávám,
Nedávno byl zveřejněn návrh market designu pro Evropskou unii, kde se vlastně nějak snaží řešit ty problémy, které nastaly na trhu s elektřinou v posledním roce, v posledních dvou letech. A jeden z těch recitálů, se tomu říká, zmiňuje, že vlastně ve chvíli, kdy podporované zdroje energie budou vyrábět a budou, řekněme, výš, než je ta poptávka na trhu, tak bude potřeba vypínat ty zdroje, které zkrátka mají nějaké výrobní náklady, a já si to interpretuju tak, že to jsou i ty jaderné zdroje. Takže tady existuje jedno z rizik v návrhu toho market designu, že zkrátka jádro i přesto bude muset ustupovat tady těm obnovitelným zdrojům. A pak je otázka, co bude tou ekonomickou alternativou. Jestli opravdu bude nejjednodušší prostě ten výkon stáhnout, popřípadně to úplně vypnout, což je technicky asi nesmysl, a nebo vyrábět nějakou formu vodíku, syntetického paliva, zkrátka nějakou formu akumulace. Takže to je jedno z rizik, který vlastně do budoucna pro tyhle ty stabilní zdroje vyplývá z evropské legislativy, která se dneska projednává. Já bych jenom ještě doplnil krátce. Ta cena té elektřiny v zimě může být taková, že vám to zaplatí, že vám to v létě nepoběží. Jo, to nevíme. A může to nastat takto, a pak to nebude potřeba řešit. Budeme prostě přes léto, to nepoběží. Můžu, my se tady dostáváme teda tady. Jasně, my už to pak ukončíme. Kolega posledníma větama do zcela jiné sféry, prostě protože jako opravdu, jak jsem říkal, gynekoložka, právnička a učitel francouzštiny tady tímhle tím způsobem rozhodují prostě, že se budou, jak jste řekl, budou se vypínat stabilní zdroje, protože teda, a teď tomu já řeknu zkratku OZE, to nejsou žádný obnovitelný zdroje, já garantuju Nobelovu cenu za fyziku tomu, kdo dokáže, že fotoelektrický jev je obnovitelný a že výroba elektřiny z generátoru na vrtuli, která se točí jenom proto, že existuje pohyb teda vzduchových mas, je obnovitelná. To jsou občasné zdroje energie, v angličtině intermittent energy sources. A jestliže začneme používat výraz občasné zdroje energie, tak si uvědomíme tu absolutní absurditu. Vlastně celý energetický koncepce Energiewende a Evropské komise. A jestliže teda jako řekneme, že se budou stabilní zdroje vypínat proto, aby mohly fungovat občasné zdroje energie, tak si musíme uvědomit, co to je bezpečnost dodávky elektřiny. To se prostě ta občasnost a bezpečnost se absolutně vylučuje. Jo? A to jsou prostě základní věci. Zkuste svým dětem, vnukům nebo tetám a strejdům, já jsem to říkal svý tetě z Orlických hor, to je populární výraz, obnovitelný zdroj. Ona říká, jo, to je bezvadný, když se to obnovuje. Občasný zdroj, ty jsi se zbláznil. Jo? A prostě jestliže tato filozofie prostě bude zakotvena do legislativy nevratně, tak jsme v katastrofě. Naprosto jednoznačně. Jediná cesta z toho je, on to tady tuším už řekl i Jirka Fajs něco nenápadně, ale Angličani mají velmi silný ekonomický zázemí, pokud se týká hodnocení teda vůbec jako energetiky a tak dále. A tam řekli, že pokud by jejich vrtule dodávaly víc než 50% elektřiny bilančně v roce, tak je nutný, aby veškerý zálohový zdroje, to znamená ty plynovky a tak dále, který stojí v době, kdy ty vrtule se točejí a musí jet, když se netočejí, se staly součástí ceny toho dodavatele, který vlastní ty vrtule. To znamená, a tehdy to bylo ještě před krizí, teda před cenovou krizí, a tehdy vyskočila ta cena z těch asi 40 liber, nebo kolik to bylo na tu megawatt hodinu z těch vrtulí, tak to vyskočilo na 150, což byl trojnásobek toho, co bylo běžný na trhu tehdy. Jo. Takže to si musíme uvědomit, jestli tohleto, a taky to padlo v té minulé debatě, jestliže se zrušejí povolenky a zavede se tady tohleto, to spravedlivé hodnocení, tak pak není problém s elektřinou. Není problém s elektřinou, ale dokud bude platit to, že se stabilní zdroje budou vypínat proto, aby mohly fungovat občasné zdroje, tak jsme v háji a tato civilizace, euroatlantická civilizace, jde do háje jak říše římská. Děkuji Jindřichu Markovi za
za jeho Jiřímu Markovi, pardon, za jeho optimistický tedy závěr. A já myslím, že už musíme ten panel ukončit, protože nás čas vypršel. A takže děkuji všem ctěným panelistům a panelistkám tady a děkuji vám všem, že jste tady od rána vydrželi a že vás to bavilo a budeme určitě se energetice věnovat i nadále a přijdeme s další konferencí zase na nějaká jiná energetická témata. Takže děkuji a na viděnou.